přivítat na zastupitelství číslo 15 roku 2020. Mohu konstatovat, že jsou přítomní všichni zastupitelé, nikdo tedy není omluven a nikdo nechybí. Zapisovatelem bude pan Dědič. Přistoupíme k volbě pracovních orgánů. Takže, jak jsem řekl, zapisovatelem bude tedy pan inženýr Dědič. Do nárokové komise navrhuji paní Dračkovou a pana Šandručka. Další návrhy. Paní doktorku Márovou. Dobře, navrhuji kdo? Pan Končev. Takže budeme hlasovat o složení nárokové komise, tedy složení paní Dračková, pan Šandruček a paní Márová. Takže kdo je pro? Takže všichni, nikdo se tedy nezdržel a nikdo není proti. Dále přistoupíme k volbě ověřovatelů zápisu. Já navrhuji jako ověřovatele zápisu pana Reichla a pana Kosíka. Další návrhy. Paní Pelešková. Já navrhuji paní Táčkovou. Paní Táčkovou. Takže nyní budeme hlasovat o tedy složení ověřovatelů tedy zápisu pan Reichl, pan Kosík, paní Ptáčková, kdo je pro? Takže opět všech 15 zastupitelů, nikdo není proti a nikdo se nezdržel. Nyní tedy byla provedena volba pracovních orgánů. Co se týče připomínky k zápisu číslo 14/2020, tak mohu konstatovat, že nikdo nepodal ve stanovené lhůtě žádné připomínky k zápisu zastupitelstva číslo 14 a zápis tedy je schválen. Nyní přistoupíme k návrhu programu jednání dnešního zastupitelstva. Návrh programu jednání je následující. Pod číslo 1 přijetí dotací, pod číslo 2 rozpočtové opatření číslo 4/2020, pod číslo 3 čerpání rozpočtu 30. září 2020, pod číslo 4 návrh rozpočtu města na rok 2021, pod číslo 5 rozpočtový výhled na roky 2022 až 2023, pod číslo 6 termíny jednání zastupitelstva města v roce 2021, bod číslo 7 žádost majitelů domu číslo popisné 473 o odkup přilehlého pozemku, bod číslo 8 zpráva místostarosty o dotacích, bod číslo 9 zpráva finančního výboru, bod číslo 10 zpráva kontrolního výboru a bod číslo 11 různé. Předpokládám, že stále platí, že pan Sochor bude požadovat doplnění programu jednání, pokládám, že bych předřadit před bod různé. Na základě tedy protinávrhu, který zaslal, já jsem jim mohu Jiří, aby se nám ten návrh představil, jaký bod se má jednat. Jak jsem tady posílal v e-mailu, navrhuji rozšířit o 39 bod, a to od jehož výsledky by chtělo být usnesení nebo nebylo usnesení, to záleží, jak my rozhodneme, o vzniku komise pro přípravu nového jednacího řádu, tak abychom na příště předešli těm komplikacím, které se znalo ministerstvo vnitra do svém nálezu, když konstatovalo, že by bylo to, co to neprobělo úplně správně. To je jedna věc a zároveň v téhle souvislosti asi to program úplně není a čekal jsem, jestli se to nějakým hodou objeví v dynámiku. Vzhledem k tomu, že skutečně jednání číslo 8, respektive zastupitelstvo 14 a 13 byly svým způsobem podobné, nebyly stejné, ale přijeli jsme tam podobná usnesení, tak mě zjistilo, která usnesení budeme revokovat a která budou platná. Jsou platná usnesení jak ze zastupitelstva číslo 13, tak ze zastupitelstva číslo 14. A domníváme se, že není potřeba vyprovokovat žádná z těch usnesení. Ta usnesení z zastupitelstva číslo 13 byla překonána těmi usneseními z
zastupitelstva číslo 14. Víme, že dvě ty usnesení se liší. Jedno z těch usnesení se týká architektonické soutěže, kdy na tom zastupitelstvu číslo 14 bylo přijato usnesení, které říká, že souhlasí s vyhlášením architektonické soutěže na základě materiálů, které vznikly až v říjnu na základě jednání vlastně první schůzky poroty. A tím tou druhou odchylkou těch usnesení je usnesení týkající se... Nejsem si teď vědomý, kde je garáže. No, primárně je to přestat popravdějnou architektonickou soutěž, když jsou trošku různý. Ale ono to jako nefunguje, takže tohle usnesení překoná to staré, tam jsou obě. Takže jsme měli minimálně právě do toho hlasovat znova, nebo respektive o revokaci toho předchozího, který nechce tady vyplatit, nebo nechce tady vyplatit. Nechám na posouzení pana tajemníka. Vážím takhle. Konkrétně které je to usnesení? Tady máme verze toho zadání, která vznikla po prvním jednání poroty, tak na základě toho vzniklo usnesení, jak na tom 14. zastupitelstvu, tak stejně tak bylo přijato usnesení rady města, které také stačí pro vyhlášení té soutěže, a na základě tohoto usnesení byla ta vlastní architektonická soutěž vypsána. Jak říká Jirka, platná jsou obě. Co jsem viděl ten zápis za 14, tak tam nic nestojí o tom, že revokujete usnesení z 13, když se nemůžete. Já si myslím, že je to tak, že pro ty uchazeče, pokud se chtějí odvolávat, jsou podstatné, ne naše usnesení, ale to, co je vypsáno na tom portálu, je to vypsáno. A není to, to je pouze pomoc. Usnesení číslo, ze zastupitelstva číslo 13, nebyla žádná architektonická soutěž vypsána. Byla vypsána na základě usnesení ze zastupitelstva číslo 14 na základě usnesení rady, které jsou v tomhle slovu zadány dobožné. Na základě 13. zastupitelstva žádná architektonická soutěž nebyla vypsána a z toho důvodu se nikdo nemůže na usnesení z 13. zastupitelstva odkazovat, že by ta soutěž byla neplatná. Pan Jiří Sochor a pan Soufal se hlásili. Já bych především rád upozornil na zbytečnost té debaty. Jestli do návrhu navrhneme programu, že chceme jedno nebo druhé rukovat, tak si to vyřešíme. Myslím si, že jako aspoň mě v návrhu nejde o to, aby jsme tady způsobili nějaký spor,
Ale opravdu bych mohl vidět to problémy, protože tak nějak stojí potom, aby to náměstí vypadalo, než se vypadá ne. Je to otázka, co je tak dvou minut, to vyřešit. Do našeho růstu. Znova musím upozornit, že podstatné je to, co je v podmínkách soutěže vyhlášeno a na portále. To je pět usnesení zastupitelstva, nemám to za tohle. Pan starosta. Já jenom řeknu, že chápu oprávněnost vašich názorů. Doporučuju, aby jsme tuto záležitost zvážili a na příštím zastupitelstvu. Můžete si na tom udělat prvně právní názor. Jsme to zaujali to nebo ono stanovisko. Dneska to tady nevyřešíme. Jestliže pan tajemník a pan místostarosta nás přesvědčuje tak, já půjdu cestou bezpečnější, zajímá mě to právní názor a příště to rozhodneme o revokaci a nic tomu nevytýká. Souhlasím. Tak, takže se zeptám, jestli ještě má někdo nějaké doplnění v programu jednání. Pokládám, že... Zaznamenal mi kolega Sochor posílal mi návrh na jiný program, tak já jsem posílala rovněž s tím, že je to návrh, který navazuje na dokumenty, které jsme posílali před stěhou v souvislosti s navrhovanými různými odpravami a úsporami v návrhu rozpočtu pro příští rok, kde jsme navrhovali i úpravy odměn zastupitelů. Takže se domnívám, že by bylo vhodné v této souvislosti zařadit i tento bod do programu jednání, abychom se zde v tomto plénu o tomto návrhu pobavili. Takže náš návrh je doplnění programu jednání o bod s návrhem odměny zastupitelů příští rok. Dobrá, já k tomu řeknu, že my jsme samozřejmě tu věc prostudovali a domníváme se, že tato věc by se měla projednávat na zastupitelstvu, které bude následovat vůbec schválení toho vládního balíčku, kde v současné době ani nevíme, jestli ten vládní balík těch opatření bude schválený a v jaké podobě bude schválený. To je jenom taková poznámka za naší koalici. Takže chcete hlasovat o změně programu o obou těch bodech, nebo chcete jednotlivě hlasovat o těch bodech? Takže jednotlivě, dobře. Takže já nejdřív nechám hlasovat vlastně o tom programu, který by byl doplněný tedy o bod týkající se zřízení. Můžeme to udělat později, dobrá tedy. Takže teď budeme hlasovat tedy o programu jednání, který by obsahoval všechny ty body, tak jak jsem je přečetl na začátku, ale rozšířil by se, že místo bodu 11 různé, to byl tedy bod, který by se nazýval odměny zastupitelů za rok 2021 a bod různé by byl jako bod číslo 12. Asi by bylo logičtější ten bod předřadit před projednáváním toho rozpočtu. To znamená, že na to zní hrát, ale jako bod před rozpočtem. Rok 2021. Takže návrh tedy toho programu jednání by bylo poprvé první bod přijetí dotací, za druhé rozpočtové opatření, za třetí čerpání rozpočtu, za čtvrté odměny zastupitelů za rok 2021, za páté návrh rozpočtu města, za šesté rozpočtový výhled, za sedmé termíny jednání, za sedm žádost majitelů domů, za osm zpráva o dotacích, za devět zpráva finančního výboru, za jedenáct zpráva kontrolního výboru a za dvanáct bod různé. Takže kdo je pro? Já chtěl bych s tomu, abychom měli tak nějak indikativně hlasovat nejdřív o tom, který body chceme, protože se schválíme tenhle program. Nyní schválujeme program, který je rozšířený o návrh VOSu. Taky pláne bychom se to měli říct, kdyby se tak nehlasoval o moje rozšíření. Dobrá. Tak hlasujeme tedy o rozšíření bodu 4, což je tedy odměny zastupitelů za rok 2021. Kde je pro doplnění programu jednání o tento bod? 1, 3, 4, 5, 6, 7. Kdo je proti? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kdo se zdržel? 2. Já se napíšu jenom.
Ještě kdo se zdržel? Jo, opravdu bych se zdržel. Tak, další tedy hlasování bude o doplnění programu jednání, o zřízení komise pro vytvoření nového jednacího řádu zastupitelstva. Si asi dovolím jenom ten návrh na soubora z jednoho zprávu ministerstva vnitra, který nám zastupitelstva číslo 14. Dobrá, omlouvám se. Takže by to tedy byl bod zpráva ministerstva vnitra k jednání zastupitelstva číslo 14. Takže kdo je pro zařazení tohoto bodu do programu jednání? Kdo je proti? Proti je 8. 8. Nikdo se tedy nezdržel. Takže po tomto hlasování nám tedy zůstává ten původní návrh programu jednání v těch bodech 1 až 11, takže nyní budeme tedy hlasovat o tom původním návrhu programu jednání, tak jak byl původně předložen. Bude tedy pro přijetí toho původního programu jednání? 8. 8, kdo je proti? 2, 3, 4. Zdržel se? 4. Zdržel se. A zdržel se? Tak zdržel se si napíšu 1, 2, 3 a já se vás napíšu 3. Ty jsi, Petře, se zdržel nebo se vůbec nehlasoval? Ty jsi vůbec nehlasoval. Moment, moment, takže zdržel se... Zdržel se pan Sochval a pan Jiří Sochval. Zdržel se paní Jitorka Márová. Ta byla první. Takže ta byla ještě jednou. Zdržel se tři. Dva. Dva. Zdržel se pan Sochval a pan Sochval, ale nehlasoval vůbec pan Šerpač. Tak, takže... Přistoupíme k bodu číslo 1 a jim je... Pardon, já bych ještě dal, jestli můžu nechat kolovat návrhovou komisi, členové návrhové komisi, aby se to rozdělal. Jsou to, zopakujeme ještě, pan Vysíčková, Račková, pan profesor Šantelcová. Tak, takže se dostáváme k bodu číslo 1. Takže já bych přece jenom ale navrhoval, abyste deklarativně před začátkem projednávání těch bodů oznámili, zdali rozprava je tentokrát povolená. Rozprava je povolená. Povolená tentokrát. Tak. Děkuji. Já to se stalo. Bod číslo 1, přijetí dotací. Já poprosím paní Bělohradskou, aby nás seznámila s tímto bodem. Uvádět celkem asi 6 bodů. Všechny ty body byly projednány na finančním výboru a ten první tedy přijetí dotací. Tentokrát se jedná o jednu dotaci. Město obdrželo dotaci na přípravu na sčítání lodů ve výši 3 430 od ministerstva financí a tato dotace se do rozpočtu letošního promítne tím, že schválíme rozpočtové opatření číslo 4, které bude na projednávat následující plně. Takže jestli k tomu nějaká diskuze má někdo nějaké připomínky, že ne, tak přečtu tedy návrh usnesení číslo 1/15/2020 z 15. zasedání zastupitelstva města Ličice nad Vltavou, konaného dne 16.12. Zastupitelstvo města souhlasí s přijetím dotace od ministerstva financí na přípravu sčítání lidů ve výši 3 430 korun. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? 15. 15 je pro, nikdo tedy není proti a nikdo se nezdržel. Přicházíme k bodu číslo 2, což je to rozpočtové opatření číslo 4. Poprosím tedy zase Zuzanu, aby nás seznámila. Takže v rámci tohoto předloženého rozpočtového opatření se navrhuje celkem 15 změn. 108 na příjmové straně, 7 na výdajové straně. Na příjmové stránce rozpočtu, a když se vezmete do rozpočtu tabulku příjmu, tak se jedná o úpravu daňových příjmů u položky 11.11, daň z příjmu fyzických osob, zaměstnaná činnost. Tuto jsme minulým rozpočtovým opatřením snížili, nyní se ukazuje podle skutečnosti, že ten výdaj daně je v něm větší, takže si můžeme dovolit
Podobné je to u následující položky daň z příjmu fyzických osob OSVČ. Dalšího navýšení příjmu dochází ty položky odvody změny, pardon, poplatek za likvidaci komunálního obchodu odpadu. Já se omlouvám, já mám mluvit brýle, tak mě se vyčte na výsledku. Má výši 200 000 korun a dále zavýšení o 40 000 korun u daně z hazardních her a správních poplatků. Další navýšení příjmu je u paragrafu 3723 separovaný odpad o 95 000 korun. A naopak druhý řádek odchoda, město bude vracet část dotace, kterou dostalo na volby do krajských zastupitelstev a do senátu. A již zmíněná a bude přijímat již zmíněnou dotaci na přípravu na přítání. Pokud je o výběrovou stránku, tak tam dochází k ponížení, respektive úplnému zachování paragrafu 23.21 úkolů, které u akcí, které se letošním roce uskuteční, to je tlaková kanalizace pod hrádkem, zasíťování pozemků s koupalištěm a systém využití přepadové roky s koupalištěm. Naopak dochází k navýšení výdajů u položky Lipčické noviny, a to o 60 000 korun. A k navýšení položky nebytového hospodářství o 300 000 korun. Tam bych ráda pro vaši informaci sdělila, že toto se jedná o kapitolu za vodu. Došlo k úniku vody objektu, který má pronajato policie České republiky v areálu Ludvík. Oni na to nepřišli, potom, když přišlo kapitola, tak se zjišťovalo, že je problém. Skutečně se taková jednotu ty peníze zaplatit musí, nicméně vstoupilo jednání z Policie České republiky a jednu částku bude vymáhat. Na druhé straně u paragrafu 3639 nový automobil, tam se jedná o to auto, které jsme schválili na předchozím zastupitelstvu, jedná se o nákladní automobil pro Četu. Bohužel se nepodařilo výrobci doručit ho nebo dodat ho ještě v tomto roce, takže částka vyšší jednoho milionu korun se přesune do roku příštího, ale ten automobil by měl být vydán někdy z nich vám do příštího roku. Všemi těmito změnami dojde k navýšení rezervy rozpočtu 4 miliony 139 tisíc korun. Pak, když máte nějaké dotazy, tak prosím. Tak, protože žádné dotazy nejsou. Já myslím, že to není nic špatného. Takže prosím. Já jsem chtěla v té části investiční, kde škrtáme položky nerealizovaných investičních projektů. Připomenout to, co jsme tady už zmiňovali několikrát, že v případě, že ty záměry projektované jsou dostatečně připravené, se zařazují do rozpočtu předčasně. Potom dochází k tímto záležitostem, že na konci roku zjišťujeme, že se nezačalo ani s realizací a proto se vypouští z rozpočtu. Takže bych chtěla zopakovat, abychom na příště do rozpočtu města zařazovali projekty ve fázi, kdy jsou dostatečně projednané, možná už běží výběrové řízení. A my to teda zavedeme do rozpočtu, ale ne na začátku, kdy ještě ta akce není připravená, protože potom by nemusí docházet k těmto škrtům. To je jedna věc. A zároveň bych se chtěla zeptat na to, jak jste zmiňovala teda tu protékající vodu u policajtů. Kdo je odpovědný za ta jednání a v jaké fázi teda ta vymáhána radní se nachází v tom chvíli? Hlavně teda k tomu řekl, že jsme našli příčinu, my jsme si mysleli, že tam došlo k nějakému úniku prasklé trupy třeba ve zdi, kdyby tomu tak bylo, tak by jsme platili z té částky na polovinu, neplatili by jsme stočné. Bohužel jako jsme po druhém pátrání našli, že v policii protíká pisolár. Takže pro nás odpovědnost je prostě na policii, které potíká pisolár, aby se ten pisolár už opravili, ale je prostě probíhají jednání ještě s krajským ředitelstvím, které se snaží, respektive místní velitel se snaží nějakým způsobem to rozporovat, že protékal pisolár. Že tam jsme to jasně s policijskou našli, že je protíká pisolár. A jednání vedete s policií nebo? Jednání vedeme všichni, my jsme byli na jednání v pondělí, já starosta, večer mám. Ty se do ní
vláhu jako stavu. Já bych ty domněnky rozpíval, že budu. Já jsem nechtěl moc takové řeči, ale jednání za týdnám vypovídám. Těch jednání jsem se zúčastnil, pan Čermán patří k pracovníkům města, ty, kteří byli při instalaci domněnů, při rekonstrukci toho zařízení, při předání a jiných tam byl taktéž. Na jednání se dostavilo celkem asi 13 lidí, což mu to připadalo, připomínalo sportovní zápas, naprosto zbytečně. A v úvodu toho jednání jsem konstatoval, že platí smlouva, ve které je všechno popsáno, to je za prvé. Za druhé, platí stav číselníku, vodoměr cejkovaného, o tom není rozpor. Jestliže by chtěl někdo rozporovat stav číselníků, může se obrátit na nějakou certifikační organizaci ve spolupráci s vodárnama. Nic takového tam nezaznělo, že by někdo něco zpochybňoval. Pouze zazněly naprosto liché nebo úplně plonkové věty typu my jsme o tom nevěděli, my ani nevíme, že tam ten záchod máme, my jsme ani neměli klíč od toho vodoměru. To byly všechno irelevantní odpovědi, které nesouvisí s tématem. Jestliže někdo má nějaký problém, může se obrátit na vodárny. V každém případě my jsme sdělili naše stanovisko, že jsme se obrátili na vodárny s dotazem, zda se v této věci jednalo o nějakou havárii, nebo jestli se jednalo o nějaký, ať už velice nepěkný únik vody, ale za který někdo asi zodpovídal. Rozešli jsme se s tím, že pan náměstek prohlásil, jo, tak my to zaplatíme. Odešel, ale v zápětí, protože to nikomu nehraje do krámu, tak chce tam udělat nějaký postup, nějak odborným znaleckým posudkem, zjistit, co se dělo. To už je jejich práce. Pan Čerka. Co praví v tomto směru smlouva? Smlouva nepostihuje žádným způsobem funkčnost vodoměru. Ten funguje tak, jak ten barák odebírá. Jestliže oni tam mají natočenou nějaké číslo, nějaké kubíky, nelíbí se jim to, můžou ve spolupráci s náma se obrátit na vodárny, aby jsme zjistili, proč oni ho měli 50% v loni a tam mají 100%. Co je důležité říct, tak ten vodoměr je zanesený v čajském. Je tam číslo a stav. Zkouštíme se do detailu. Tam je problém v tom, že kdyby nechali otevřené okno, mají dvojnásobnou spotřebu plynu. Jestliže jim dotýká pisoar, který někdo spláchnul, ale se ten ventil nevrátí, jestliže už ten pisoar nepoužívají, že byl zaházený krámova, neprovádějí běžnou kontrolu předmětu nájmu, což mají ve smlouvě. Protože smlouva mluví, to není ani oprava, to není o opravě. To je běžný provoz toho, že když vám doma dotýká pisoar, tak toho zaplatíte. To znamená, že prostě oni vůbec nekontrolují ty záchody, kde jim to dotýkalo. Já teda ještě možná se vrátím trošku na počátek, aby jsme si vysvětlili, jak to ten objekt vlastně funguje. Když je tam teda policie v nájmu, potom je tam ještě pan Ludvík s tou výrobnou uhledníku taky v nájmu. Ty vodoměry, o kterých tam hovoříme, jsou jako na přípojce, nebo jsou to nějaké podružní vodoměry, které se potom rozpočítávají mezi pana Ludvíka a policii. Nebo má ty podoměry na sebe. Nebo jak probíhají ty platby? Na základě čeho probíhá platba? Já si myslím, že se tady pouštíme Ne, já bych ráda to nedokončila, o co mi jde. Když jedni policie platí poplatky za vodu, tak nejdřív platí město a potom... Když vyplatí město má na sebe hlavní podoměry, jak to ani nejde, vodárny nedají, když není majitelům objektu policie. Všude ve všech objektech to tak je, že majitelem podoměru hlavního je město a jsou tam podružné podoměry, kteří ti nájemci splatí z těch podružných podoměrů. Standardní úplně situace. Ale problém hlavní je v tom, že nebyla havárie, ta by šla za námi a platili bychom půlku, že to byla běžná nedbalost policie, kdy vlastně tím, že nechodili na pisoár, tak jim tam protipala. Ale ten podoměr, který je to zaznamenaný, už je jako na té části, kde policie a ono mají ho v podstatě si jako uvěří na tomu. Stefan Šentel. Mně se líbí, že symptomaticky při projednávání nejdůležitějšího zákona obce, aby tak řekl, tak jsme u pisoáru, člověku by se chtělo říct, že jsme v Hajzlu. Ale ještě, aby jsme nebyli úplně, bych prosil pány z koalice, protože opozice se to jako úplně netýká, jestli je vaším úmyslem nás úplně vyhubit, tak pokračujte v tom, jak máte nasazený ty roušky.
ohledem na proběhlou diskuzi navrhnul rozšířit usnesení o pověření či úkolu pro pana starostu vymoci úhradu od policie či proseklou vodu. Takže prosím o ten text, který byl toho rozšíření. Můžu se k tomu vyjádřit? To je zvláštní. Tak, tady probíhá nějaký provozní úkol, který je v režimu právě majetku. My kromě toho, že platíme za vodu, za plyn, za elektriku, za všechno možné různé částky, tak jsme si teď vyjádřili. My v žádném případě nemůžeme vědět, jak takovej spor dopadne. Jestliže to dopadne v pořádku, tak jak naznačuje vedení policie, s kterým komunikuju, tak to samozřejmě nebude problém. Ale já se zdá podivný ukládat starostovi něco, co je v režimu správy majetku, protože to byste mi mohli uložit, abych vymohl všechny byty, které nám do dneška ty prachy dlužejí, ty nájemníci. Takže my ani nevím, jestli město má něco špatně. Nechte to proběhnout, maximálně souhlasím s přijetím úkolu, že budu informovat v jakékoliv podobě zastupitelstvo města o ukončení tohoto problému. Tak, pan Šebo, tady prosím nechal rozhodnout zastupitele o tom výši povědění. Já říkám to. Tak, takže prosím o ten text toho doplnění usnesení, který bude potom jako protinávý usnesení, co bude ten dohromady. Bude to celé to zmíní pro rozpočtové opatření. Zase mám důvod. Si stačí jenom ta doplňující věta, kterou mám a pověřuje starostu města o zase musím se přihlásit, je tady určitě mezi náma právník, který ví, co to je termín vymožení. Já nemám žádné páky k vymožení. Zkuste to naformulovat lepší. Zkuste navrhnout, kde já přečinám. Já už jsem svoje stanovisko řekl. Nejde o to, aby město nevzniklo špatně. Ano, to je samozřejmě ve všech médiích od plynu až po vzduch. To správně vám představa. Ale nechme toto jednání dopadnout. A podle situace, jestli skutečně někdo je tam viden nebo ne, zaujměte, vy předpokládáte, abych začal vymáhat něco, co dostane zaplacený. Tak, já myslím, že obě strany jste k tomu řekli své stanovisko a myslím, že je čas nechat hlasovat o tom usnesení. Nejdřív budeme hlasovat o protinávrhu usnesení a ten protinávrh usnesení, jestli můžu poprosit pana Šebla, aby mě kontroloval, bude znít. Zastupitelstvo města schvaluje rozpočtové opatření číslo 4/2020 města Lipšice nad Vltavou s celkovými výdaji ve výši 103 801 110 Kč a celkovými příjmy ve výši 103 801 110 Kč a pověřuje starostu města k vymožení úhrady za proteklou vodu policie České republiky. Můžu ještě v této fázi jako něco jenom poznámku k tomu, kdyby se třeba tady k tomu dodatku, co pan Šedl navrhuje, změnil věk dokonalý za nedokonalý, čili povinné vymáhání, tak si myslím, že to není nic zavazujícího, ve smyslu je to, že to musí být jako úspěšně dokončeno. To je jenom můj názor. Ta věc se odehrává, že jako to vymáhá to prostě policie, ale... To jsem vám chtěla pomoct. Vymožení nebo vymáhání? Já ještě musím říct jednou vymožení. Já bych chtěl prosím vymožení. Vymožení. Vy se bavíte. Prosím, já už myslím, že tady okamžik je ta diskuze zbytečná, že je ukončená a že necháme tedy hlasovat o tomto protinávrhu. Já už nebudu znovu číst. Víme všichni, jaký je ten text toho protinávrhu usnesení. Takže kdo je? Jenom nebudu zdržovat dlouze, Zuzce každopádně mě podle snahu zlepšit. Takže kdo je pro přijetí toho rozšířeného, té verze toho rozšířeného usnesení, o to vymožení náhrady? Kdo je pro? 7.
Ještě jednou vás poprosím, kdo je pro? 1, 3, 4, 6. 6? Kdo je proti? 1, 2, 3, 4, 5. Kdo se zdržel? 1, 2, 3, 4. Já si teď to napíšu, kdo se zdržel. Kdo se zdržel? Další, kdo se zdržel? Tak, takže teď budeme... Ještě těch šest prvních. Tak, takže teď budeme hlasovat o tom původním usnesení. Zastupitelstvo, omlouvám se, teď hlasujeme. Zastupitelstvo, dokončíme. Omlouvám se, Petře, teď dokončíme hlasování k tomuto bodu. Tak ti dám zase slovo. Když jsme minule mlčeli, tak teď bych si dovolil mluvit. Ne, já se omlouvám, Petře. Teď probíhá hlasování a dokončíme hlasování k tomu. Takže prosím o hlasování původním. Petře, nezlob se na mě. Teď hlasujeme o tom původním usnesení. Takže to původní usnesení, o kterém teď budeme hlasovat, zastupitelstvo města schválí rozpočtové opatření číslo 4/2020 města Rybčice nad Vltavou, celkovými výdaji ve výši 103 801 110 Kč a celkovými příjmy ve výši 103 801 110 Kč, které pro přijetí tohoto usnesení. Kde je proti tomuto usnesení? 0. Kdo se zdržel? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Co vlastně tomu? Takže Petře, na všechno slovo. Já jsem si to řekl. Jsi to řekl. Můžu na to odpovědět? Já si myslím, že to, že se starosta má nebo nemá, já si myslím, že je úplně automatické, že starosta má tu povinnost, je to jeho pracovní povinnost takovéhle úkony dělat a není to jenom tato, je to nějakou víc. Když se tomu právě, že to není jeho věc. Tak, já myslím, že ten bod skončil, jdeme k dalšímu bodu dnešního jednání, to je bod číslo 3, čerpání rozpočtu 30. září 2020. Já zase poprosím Zuzku, aby nás seznámila s tímto bodem. Takže některé ty skutečné položky v posledním, nebo skutečné položky ve třetím sloupci, které zobrazují skutečnost, se vám můžu zdát, že nejsou plněny, nicméně vás mohu ujistit, že prostá většina z nich buď již je dočerpána, anebo se dokonce dočerpá. Jak se asi můžete povšimnout, tak též naprostá většina z nich je v souladu s tím, jak to bylo naplánováno, že nějaké větší excesy tam se nevyskytují. Nicméně pak, že máte k nějakým položkám, paragrafům konkrétní dotaz, prosím, takže otvírám diskuzi tady k tomu bodu. Tak, protože... Já bych chtěla podotknout k tomu rozpisu, který se týká kultury. Bych ráda znala odpověď na to, jestli částky za dětský den, koncert Abastas, chovanky a ohňostroj a teda koncert ZUŠ, který je teda položkově výrazně nižší a pak nějaká částka 81 tisíc za certifikování kulturních akcí. Souhrnné částce 371 tisíc, jestli se vám to zdá jako efektivní čerpání finančních prostředků města na kulturu. Osobně se domnívám, že minimálně dětský den organizovaný podspolky vyšel tam možná jako nulu méně město. Koncert Abastas je přijde jako zbytná záležitost, když bych většina lidí zřejmě, kteří tam dorazili, byli nadšení, protože to měli zadarmo. Ale zase mi to nepřipadá jako efektivně vynaložené peníze. Tak bych ráda znala názor vedení města, jak dále hodláte nakládat s těmito prostředky, protože příští rok nás čeká trošku přeškrcení a tak.
Taky si můžu vysvětlit tuto záležitost také projednávné na finanční výboru. Já jsem tam vyslovala svůj názor na to, že ano, tyto prostředky se skutečně nejsou nejmenší, mohou se zdát někomu i zbytečné a do budoucna i vzhledem té vývoje, vzhledem té covidové situaci a jim obdobu určitě bude potřeba nějakým způsobem přehodnotit. Nicméně mojím názorem je, že práce spolku a práce města na poli kultury, jestli neměla konkurovat, nicméně se, ale pak se jaksi doplnila. Město z pozice toho, že má jinou ekonomickou sílu, jasně, tak si myslím, že by mohla pro své obyvatele akce kulturní podobného typu organizovat. A zase úloha těch spolků může být trošičku, jako já ji spatřuji trošičku jinde. Lipčice jako město vždycky tu kulturní stránku měly poměrně bohatou. Na obci byl kulturní referent, ty organizační věci zajišťoval poměrně, si asi někteří tady z nás pamatujeme. Takže mým názorem je, že ta částka adekvátní je a že spolky by měly mít trošku jinou úroveň působení na poli kultury, než má město. Já jsem nesmírám jako nějaký kultury. Já teda si můžu reagovat, nechtěla jsem, aby to vypadalo dívce zpátky do řeči, ale prostě se chci reagovat na to, co říkáš. Já jsem se ptala na efektivitu. To byla jako první věc, která mě na tom hodně vůbec nevadí, že město organizuje na těch kulturní akce. Hledanou tu efektivitu. Protože Zuzko, jsem ráda, že jsi zmínila to, že by si město nemělo se spolky konkurovat. Bohužel se tak děje. Děje se tak prostě jednoznačně. Protože když dám příklad toho dětského dne, který doteďka organizovala Malina z AFK, najednou do toho vstoupilo město a byly odstaveni. To samé proběhlo loni při vánočním trhu, kdy snažili jsme se za náš spolek maximálně o to, aby náš jarmark, který organizujeme, nebyl v konfliktu s vánočním trhem, který jste organizovali vy, který město za město. Přesto, byť jsme to snad deklarovali, víš o tom sama, mluvili jsme spolu, já jsem mluvila i s místostarostou, přesto to dopadlo tak, jak to dopadlo, byli jsme v přímé kolizi. Až takové, že uzavření ulice 5. května došlo k tomu, že v podstatě při odklízení věcí zarmarku to bylo velmi komplikované, protože ten uzávěra byla už v místě, kde ještě jsou vrata na parní zahradu, my jsme potřebovali věci odklízet, ty auta tam jezdily mezi chodícími lidmi. Takže doufám, že to byla možná odstrašující příklad, jak to bylo, že jste se toho poučili. Že skutečně budete držet to, co jsi řekla, že město by se nemělo konkurovat se spolky. A pokud je to možné, tak se přemlouvám za to, aby tam, kde má město záměr dělat podobnou akci, aby se snažilo maximálně s těmi spolky spolupracovat. A ne je přetlačit. Tak, jak to proběhlo v letošním roce a během toho vánočního trhu v loňském roce. Chtěla bych se zeptat, co si mám představit pod tou položkou 81 000 zajišťování o tom, co to je za položku. Ta není rozepsaná. Je to položka, která se skládá z několika věcí. Bylo tam ještě do konce loňského roku kulturu zajišťovala Anna Bartiková, takže jsou ještě některé faktury z loňského roku, to bylo ten začátek roku, a pak je to částečně fakturace Kateřiny Kratičkovy za zajišťování. Tak já asi teda požádám dovolení, protože ta položka, jako vlastně to není málo, tak bych požádám, jestli by Zuzko asi teda může zajistit, abychom měli tu položku nějak jako rozepsanou a dostali jsme nějak aspoň teda zpětně, jaký částky, které jsou za co, a jestli teda Kateřina Hrachovcová fakturuje něco za kulturní akce, tak bych ráda by měla, co to je za co, když teda nejsou potom zmíněný jako dál. Podívám se. Tak já bych tomu jenom řekl, že
si také jako Zuzka myslím, že ty prostředky určitě nebyly dobrány. Myslím si, že loňské vánoční trhy na ulici 5. května by byly odstrašujícím případem. To bych, já jsem mluvil o odstrašující příklad spolupráce. To je váš názor, který já úplně nesdílím, protože víte, že jsme spolu jednali a snažili jsme se o nějakou dohodu, ke které nakonec nedošlo. Město má záměr do budoucna a určitě z toho nebudeme chtít ustupovat, pořádat prostě během roku několik velkých kulturních akcí, na které možná nedosáhnou spolky, typu koncert na náplavce, který si myslím měl jako veliký úspěch, trhy na ulici 5. května. Pevně věřím, že příště ta dohoda už bude lepší a že se do toho třeba do těch městských trhů zapojíte nějakým způsobem. Takže určitě si myslím, že obyvatelé města si zaslouží tyhle ty velké akce a má smysl, aby to město se do nich pouštělo. Nechceme konkurovat, chápu, že v některých případech té konkurence dojde, protože prostě některé termíny jsou jakoby prime time, když to tak řeknu, v rámci toho roku, jako je osvícení a tak dále. Pan Šenfeld. Já bych jenom rád připomněl, tady se používá termín město, ale my jsme taky město. Když ne jinak, tak těma penězma, který do toho rozpočtu plynou, čili já si myslím, že by se to nemělo dělit tímhletím způsobem. A my většinu těch našich akcí pořádáme za svý peníze, přitom město, když mám použít ten termín, v Litvínských novinách použilo bez jakýchkoliv skrupulí tu analýzu, kterou jsme si nechali udělat v Litvínských novinách o oživení. Vybrali jsme si na ní 9 000, který to stálo mezi členy, a tam to bylo použito s tím, že prostě je to materiál, který je prostě volně k dispozici. Takže znovu opakuju, my jsme taky ti, kteří plní pokladu tohoto města, a naši voliči jsou ti, kteří by na to měli mít stejný nárok jako vy. A pokud vy děláte předražený ty akce, tak potom to nemůžete spláchnout tím, že nám taky dáváte nějaké dotace. Ty dotace jsou bych řekl, jenom takový zrní, aby ty slepí se dali pokoj, aby moc nedávali. Takže děkuji za názor, Lukáce. Já se ještě vrátím té kvůli těch akcí. Vydávám, musím pan ministr teda dostal s kulturním referentem do Kuby dokument, kde by měly být stanoveny termíny městských akcí, tak aby ty spolky věděly, kdy ty akce jsou a mohli se na to připravit a mohli, aby jsme se nepotkali prostě ve stejném termínu, myslím, že to víte, když je to plná. A nemohlo by to probíhat ve diskusi? Paní Felešková. Já jsem teda pohodlo něco podobného s Petr, že pokud to vytváříte s kulturním referentem, oni byste se zeptali těch spolků, co mají v plánu, tak prostě to dopadne tak, že vy si naplánujete akce a zákonitě se do něčeho musíte dostat do kolize. My jsme zatím žádný dotaz, aspoň teda Jovana, domnívám se, že nebyla dotazována na to, jaké máme záměry my, nevím, děvčata z Maliny, jestli něco takového slyšeli. Poprosili jsme kulturního referenta, aby se spojil ze spolky a aby ty termíny nějakým způsobem doledili s nima. Je to tak, nebojte se, myslím, že začátkem ledna se dočkáte tady toho dotazu a bude to se všemi spolky programu, aby vznikal nějaký společný kalendář, aby spolky navzájem sobě věděli a nevznikaly nějaký zásadní kolizní akce, jakou jsme tady zažili, Majáles na Sokoláku, Revzis akce v zahradě Evangelického kostela a tak dále. Takže my se naopak jako město budeme snažit do toho nějakým způsobem vstoupit, aby ta koordinace byla lepší. Tak, jestli k tomu má ještě někdo nějakou připomínku nebo nemá. Jestliže nemá, tak tedy zase se dostáváme k hlasování o bodu číslo 13. A ten návrh usnesení číslo 3/15 zní, že zastupitelstvo města bere na vědomí čerpání rozpočtu města k 30. 9. 2020 s
celkovými výdaji ve výši 29 854 613 18 haléřů a s celkovými příjmy ve výši 94 085 235 korun 46 haléřů, včetně zapojení zůstatku v roku 2019. To je pro přijetí tohoto usnesení. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Kdo je proti tomuto přijetí tohoto usnesení? Nikdo, kdo se zdržel? Napíšu 1, 2, 3, 4, já si napíšu 4, 5, 6, 7, 8. Tak, dostáváme se k bodu číslo 4 a to je návrh rozpočtu města na rok 2021. A zase teda poprosím Zuzku, aby nás seznámila a komentovala ty materiály. To je teda asi stěžejní dokument toho dnešního zasedání. Pokud bych ráda řekla, že se jedná ještě o provozní část rozpočtu města a stejně jako v minulých letech bylo se staré opatrně, vychází z částek skutečně čerpaných a příjmů skutečně plněných za uplynulé období. A také ještě s přihlédnutím k ekonomickým dopadům pandemie covidu. U některých položek se také projevují legislativní změny, jako například zvýšení platových tarifů zaměstnanců ve veřejných službách a správě. Podle nařízení vlády 341 z roku 2017. Jedná se tedy o pracovníky v sociálních službách, mohlo to být o zvýšení o 10%. Rozpočet máme navržený jako vyrovnaný do návrhu rozpočtu 2021, vstupní příjmy a výdaje ve výši 47 743 000 Kč. Chtěla bych říct, že v rámci projednávání tohoto bodu na finančním výboru jsme projednávali také návrh podněty, které zaslal spolek LOS. Některým, když se můžeme říct, že vlastně všechny jsme nějakým způsobem vypořádali a odrazem toho jsou dva pozměňovací návrhy k tomu současnému, té současné podobě dokumentu, který máte před sebou. Již to tady bylo citováno, doporučujeme zastupitelstvu, aby v případě, že bude přijat daňový balíček, tam bych jenom ráda doplnila, abyste všichni, ne všichni, kteří mají přehledovat, jaké fáze bylo nezávně vychází. Takže ten daňový balíček opustil Senát nějaké pozměněné podobě od toho, jakém pustil parlament. A nyní se vrací zpátky do parlamentu. Parlamentu bude projednávat už 22. prosince a potom to provede na volby svému prezidentovi. Bude to platit s účinností od 1. ledna. Takže momentálně to vypadá tak, že se ruší superhrubá mzda. Daň z příjmu se bude počítat ve výši 15% a potom na 4-násobek výši průměrné hrubé mzdy ve výši 23%. Dále se tam navrhuje sleva na poplatníka, která by měla být příští rok zvýšena o 3000 Kč a odrobovat se to o 3000 Kč. Takže jak to nakonec dopadne, to uvidíme, ale nějakým změnám to prospěch peněženek občanů poličanů listě bude. Dalším pozměňovacím návrhem, který vychází z podniku VOSu, je upravit položku paragraf vnitřní správa, a to ve smyslu snížení rezervy na potenciálního zaměstnance o 5000 Kč a naopak navýšení prostředků o 80 000 Kč v položce školy pro zaměstnance. Celkem by se tedy snížila částka paragrafu vnitřní správa o 420 000 Kč. Ještě chce vám souhlasit, co dovolí. Já bych chtěl informace o tom, že sice ten rozpočet navržený vyrovnaný je už to v minulých letech, ale to je v rámci rezervy a ta rezerva se po rozpočtu letošním snižuje prakticky k nule. To znamená, že to rozpočet není tak dobré, jako to, ten návrh toho rozpočtu není tak dobré, jako to v letech minulých. To znamená, že je podstatně šetřit.
Takže byste měli dotazy k nějaké konkrétní zase položce, tak se prosím teď pokusíme se odpovědět. Že otvírám diskuzi tady k tomu bodu. Pan Jiří Sofá je potom Petra Pelešková. Děkuji. Já jsem se zvýšit dotace na respektive rozpočet na granty pro kulturu, což je dobrá rozhodně. Já bych se zeptal na dvě možná tři položky. Takhle, u těch dva popoliště se snížily na polovinu, to má nějaký úrok. Má to důvod ten, že v letošním roce jsme vlastně tu položku navyšovali o polovinu a víceméně se vůbec nedočerpala. Takže víceméně jsme se k tomu návrhu vrátili na původní částku. Pak bych ještě zvídají vás o hodní dětí řeči, která se navyšují, tak jestli je tam nějaký plán, co by se s tím aplikovat nevyšlího dělat, jestli by bylo řídnout nějaké role? To by vám, je to, jestli se nepletu, je to rekonstrukce teda těch stávajících, víc by ti k tomu řekl pan Černá. Pan Marcela, jestli můžu poprosit. Já můžu doplnit, tak na sídlišti, která stávajících, tam je ta velká rekonstrukce, ta navigace. A pak by si tam měl celý ten veřejný prostor zrevitalizovat, tak by tam se počítá, tam je to ještě dětské rové nejstrovější, co větší týče, tak tam se počítá s větší počítí. A tady k té oblasti se ještě dostaneme v rámci zprávy o dotací. Jo, se, takže možná to bude lepší do diskutovat. Tak ještě se říkal jeden bod, že máš? Tak máte. Tak ještě dva, takže ty se tři na čtvrtě, no. Ohledně dotacích novin, tam se navýšily výdaje o 100 000. To je vedeno Tady, já jsem požádala o nějakou informaci paní Štapovcovou, nicméně ta částka se navyšuje, protože se zvyšují skupy. Zvyšily se náklady na grafiku a na električní práci taky. Tady se bohužel stalo, že bylo bývá zvykem, že se ty částky víceméně přepisovaly za rok na rok, ale už dlouho byly stejné a prostě všechny studie, co my víme, tak prostě se opravdu zdržují. Ty částky nejsou některé přemrštěné a jsou odpovídají skutečnosti. Tam ještě, tak, já ještě poprosím Jiřího, aby dokončil, pak tam pak Petr. Poslední věc, položka projektu studie je naopak poloviční oproti letošku. To mi nepřijde úplně šťastný. Já si myslím, že naopak tohle je ten rok, kde jsme měli projektovat a další hodně stavět. Paní Majteriová, poprosím. Jestli mohu doplnit, tak Jiří si všiml, že rezerva, která vždycky byla, já nevím, 4-6 milionů při tom prvním rozpočtu, je teď pouze 417 tisíc. Takže to bylo možné dát tam prostě nějakou částku na ty projekty s tím, že až se bude zapojovat zůstatek nebo přebytek předcházejících let, což bude začátkem toho úmora na zastupitelstvu, tak tato položka se rozhodně navýší, protože původně volně taky byla asi 2 miliony a pak se navýšila na 8 milionů. Takže to je jenom proto, aby tam zůstala ta položka vůbec zachována, ale to je jenom taková symbolická částka. Tak, pan Čempel, potom, jestli někdo ze zastupitelů nebude mít připomínku, tak Julie z Maliny. Co je to redakční práce? Já jsem si to... Redakční práce, já mám ten redaktor a nominář si představuji, že komunikuji s... Já vím, ale jakým směrem se navyšuje, jako, co se na ní zdražuje, tak? No, zřejmě se zvyšuje objem té práce, čili počet hodin, které to člověk stráví. Placen od hodiny nebo... Předpokládám, že ano. Ano. Ta částka se nějakým způsobem mění každý měsíc, není úplně fixní. Ale zase mohu říct, že se jako neliší nějakým zásadním způsobem mezi těmi jednotlivými měsíci. Takže přispěvatelé by mohli dostávat honorář? To asi je spíš na tu, to je dobrý dotaz pro tu komisi pro média. Já to nemyslím. Aby jsme se zase jako podívali na pozitivní stránku v té ekonomice těch novin, tak docela výrazným způsobem zase zrostl příjem třeba i z reklamy. Takže zase jako ten nárůst těch výdajů po 100 000 není nic v hlavě těch stránků. Ale svý důvod k tomu, aby se ta cifra neměnila. Tady jsou výdaje. Jedna stránka jsou výdaje, další stránka jsou příjmy. Jasně, ale jestli ta se výdaje víc, tak nemají důvod zvyšovat tu
To není tímhle způsobem dělaný, jako že by se jako vzali ty peníze z té reklamy a ten zbytek, že by doplatilo město. Tam prostě město zaplatí za ty noviny, ale zároveň město má příjem z té reklamy. Není jako neodečítá se to. Jestli mi rozumíš. Já vím, ale proč? No to je určitě tak. Když rozpočtové hospodářství a máš rozpočet stanovený na příjmovou a výdajovou částku. Příjmy jsou z reklamy a výdaje jsou na provoz těch novin jako takový. Pak můžeš si říct, jak je celkový hospodář, protože víš, že teda stojí ti tolik, dostal si tolik a změny nás stojí takhle. A takhle prostě ten rozpočet musí být zastavený, bohužel. Prosím paní Balešková. Já jsem teda krátce navázala na ty noviny, protože když jste zmiňovali inzerci, že se zvýšila příjem z reklamy v novinách, tak se trošku obávám, že mnohdy je to na úkor toho, že by bylo vhodné umožnit místním organizacím, aby vyžadovaly akce, které se konají na území města. Stalo se nám několikrát s odkazem na ten statut politických novin, jak se to teďka jmenuje, že spolkům je přidělená nějaká plocha. Bez ohledu na to, jestli ten spolek během měsíce zorganizuje jednu akci, žádnou akci nebo více akcí, prostě má stejnou plochu bez ohledu na to, co se vlastně děje v skutečnosti. A zároveň se tam potom objeví reklama, dáváte nejprve, protože mě to opravdu jako zkustvalo. Na veterinu zprávce, když tady máme slušného veterináře, který ani reklamu nepotřebuje, protože reklamuje jeho práce. A myslím si, že většina lidí zručí s němu chodí. Ale přes třetinu zdrady je tam prostě reklama na veterinu zprávce. Je to krásný, máme z toho peníze, ale ten efekt, který tato reklama má pro město, je velmi mizivý. Takže bych se přemlouvala za to a beru to, dávám to tady jako podnět komisi pro média, takže Olgu prosím, aby se tím komise zabývala, protože myslím, že tady je jediná jako zástupce komise pro média. Aby výběr reklamy, která se objevuje v českých novinách, jsme přijímali takové zakázky na reklamu do českých novin, která je efektivní pro místní obyvatele. Ale to opravdu nebylo na úkor toho, co to se v Lipčických jako ve městě má v ten daný měsíc. Jestli můžu tady na to zareagovat? Já trošku jako povím s paní redaktorkou obecně o objemu té reklamy, já bych jí tam jako rád viděl spíš méně reklamy, než to hodně přesně tam, to jako s tím tak by nějak prostě jako povíme. Dobře, ten výběr reklamy, to jak aby jsme říkali, ty už se můžeš dát tu reklamu, tu ne. To se bojím, že jako velice složitý, aby jsme říkali, ale my tady máme autoservis Lipčících, tak autoservisy nebudeme inzerovat, máme veterináře, tak tomu tam nedáme inzerci, máme tyhle, tady, tak ty tam nebudu. To je, myslím si, jako já teď je velice složitý. Já jsem to myslela spíš tak, že když je měsíc, kde opravdu těch akcí je hodně, a vlastně se to, ta prezentace nějaké akce odmítne jenom proto, že ty noviny jsou plný a pak se tam objeví takovýhle inzerát. Tak spíš směřuju k tomu, aby ty smlouvy na inzerci nebyly uzavírané tak, že někdo si dopředu nanazvěduje, já chci každý rok být v novinách. A aby tam bylo nějaké ustanovení, který řekne, hele, jako když tam bude nějaká, tak prostě aby tam byla možnost jako tý prioritizace pro místní. Rozumím tomu, myslím si, že nemá smysl teď rozebírat tu rozpočtu. Požádám dohlídku na komisi pro média, aby tuhle tu věc projednala. Pak jste měla ještě jeden bod, který chtěla zmínit právě, že jste potom chtěla slovo městskému Maliny, že jsme zaslali návrh na zařazení nové položky do rozpočtu města s tím, že se domníváme, že centrum Malina je spolek, který pro lidské občany z širokého spektra věkového vytváří spoustu aktivit. Dělají je s nadšením, nánem, tak trošku na koleni a snaží se prostě minimální prostory prostě doplňovat volnočasové aktivity, které ve městě jsou k dispozici. Za mě jim patří velký dík, skláním se před nimi, protože sama se podílím na organizaci některých volnočasových záležitostí v Lipčících a mě to stojí námahy, času a energie, takže dovedu si to představit, co to pro ně znamená. A momentálně se ocitli v situaci, kdy trochu nevědí, kam sklonit hlavu doslova,
Takže bychom je rádi podpořili v tom smyslu, aby podobně jako tělovýchovná jednota Sokol a AFK Rošice měli zajištěný jakýsi příspěvek města na jejich provoz, aby měli jistotu, že každý rok mohou nabízet tu svoji aktivitu dál. Mělo by to být opravdu jenom na ten provoz, na případě nájem prostoru, energie, ne na elektorné. To prostě jsou věci, které by měly být pokryty z nějakých poplatků, které se vybírají z jednotlivých kurzů. Ale myslíme si, že vzhledem k tomu rozsahu nabízených aktivit by měly spadat do té podobné kategorie, jako je Sokol a AFK. To je jenom na vysvětlení toho, co jsme posílali. Hlásíte se vy, jestli já můžu reagovat tady na to, ale jestli chceme, tak já si dovolím. Předně se tady veřejně omlouvám zástupkyním z Maliny, že jsem tu jejich žádost, kterou posílali na město, založil tak hluboko, že jsem si na ní dva měsíce vzpomněl, už jsme o tom jednali, už jsem se omlouval, omlouvám se znova, nebylo by se to samozřejmě něco stát. S Malinou jsme v současné době v jednání s nabídkou nějakých prostor, která by Malina mohla užívat, a v souvislosti s užíváním těchto prostor jsme přesně pro tuto ideu, stejně tak jako AFK dostává peníze na provoz svého areálu, jako Sokol dostává příspěvek na provoz svého areálu, tak stejným způsobem fixně zajistit financování provozu prostor, které nabízíme Malině. Takže v tomto jsme zajedno, ta jednání nejsou u konce, nebyla ještě udělaná dohoda, jestli ty prostory, které Malině nabízíme, Malina přijme a bude je chtít využívat. Já věřím, že na začátku roku padne nějaké rozhodnutí a že bude zase únoru ten čas na tom zastupitelstvu v rámci rozpočtové změny přistoupit tady k tomu kroku a Malině zajistit ten jakoby jistý provoz, kde může fungovat. Jak už jsem to, psal jsem to dneska děvčatům e-mailem, tady ten svůj názor, ten svůj přístup, který tady dnes na zastupitelstvu budu prosazovat. A i to, že samozřejmě pak spoustu těch činností by zase to mělo běžet v režimu prostě dotací pro spolky. Ale já budu rád, když se dohodneme na té spolupráci využití toho prostoru, Malinou od města a zajištění tak, aby s tím vlastně, když to tak řeknu, neměli žádné náklady, ale by ty náklady šly za město. Já věci Petr Šentvrhoda, nebo... Dobrý, takže Petr Šentvrhoda, potom už asi dáme teda slovo Malině. Tak můžu? Určitě. Já se chci zeptat, jestli jste v tom jako jednotní v tomto názoru, který si tady Vítku prezentoval, protože já jsem zaregistroval poměrně jako silné námitky proti tomu, aby se Malině tímto způsobem přispívalo. Já myslím, Petře, že vidí, že koalice dokáže být velice jednotná. To jste to dokazujete furt? No tak, teď nemůže překvapit, že budeme jednotní s tom. Tak, teď asi teda poprosím zástupkyně Maliny, aby řekli svůj názor k tomu. Dobrý večer, víte, ano, jsem už komunikoval, já bych jenom chtěla upřesnit, proč nedošlo zatím dohodě o těch prostorách, my jsme prostě neviděli a brát to zajíce květli úplně nemůžeme. Vůbec netušíme, v jakém stavu jsou ty prostory, podle plánku asi ani si nepolepšíme na metry. Teda samozřejmě říká, že to potom se mi zaučet, to příští hra stále prodlužují prostory, ale samozřejmě nechceme jít na oky. Takže my taky doufáme, že prostory nějaké získáme. Ale chtěli bychom podotknout, že to, že dostáváme na ten prostor, který nám nabízen, jsme si jistí, že nebude stačit na všechny naše aktivity. Jestli to víte, ale používáme i jiné prostory, Sokol a Upírku, tady dokonce jsme jednou měli cvičení, takže jde nám o to, jako dostáváme nějaký prostor od města, ale dostáváme na to, je více jak 80% našich výdajů. Jsme připravili takový jenom krátký materiál, kde jsme se snažili s tím pár dotáků, pár grafek a obrázcí, o co nám jde a co vlastně děláme. Myslím, že si můžeme pochopit, že v tomto roce, kdy se prostě skoro nic nedělo, jsme byli schopni uspořádat 18 akcí, což si myslím, že pro veřejnost, že to je docela číslo dobré, vzhledem k tomu, že od března do dole to se nic nedělo a na podzim to stejně. Takže myslím si, že máme město co nabídnout a hodně, že byste nás brali i jako partnera
měli 600 dětí, to znamená asi 300 lidí, kteří přišli bez bezpečné vzdálenosti na naší akci. Tak. Jinak zvykle jsme se bavili o tom, že samozřejmě na některé akce bychom potom rádi dávali normálně v dotacích. Do té žádáme dotace na provoz a potom zvlášť teda jednu dotaci na Mikulášku. Ale určitě v tom grafu uvidíte, že nám z dotace, pokud pokryjeme nájem a pojištění, tak nám zbyde na všech těch, třeba Lůžské moci 43 akcí nebo kolik, nám zbyde 1,5 tisíc. Takže samozřejmě myslím, že se někde sežeme, ale to dnes zajistíme, ale to jako není to nebo. Budu myslit, ale něco. Tak, jestli tady teda k tomu bodu ještě má někdo nějakou připomínku nebo komentář, pan Šedl. Já bych se asi chtěl vyjádřit k tomu, že vlastně jako vznikla vůbec ta potřeba a zařazovat, nebo proč ten návrh vůbec vzniknul. Osobně, mluvím vyloženě za sebe za osobu, mě jako velmi není příjemný to, pokud se na mě jako na zastupitele někdo obrací a nyní mi vlastně jeho úprava je několik doručena. To je fakt to, že Malina žádala zastupitelstvo, aby se věnovala některému bodu, a prosila vlastně o tu pomoc nějakou. Její zoufalství jako už z toho e-mailu v zásadě jako čišelo a my jsme to tu zprávu nedostali. To znamená, pak to další teda diskuzí, kdy se na nás Malina obrátila už jako napřímo, jestli jsme nějakou zprávu dostali, tak jsme vlastně jako chtěli hlavně pro Malinu získat nějakou jistotu. V tuto chvíli vlastně návrh prostoru, který teď aktuálně projednávám, by byl jako možná dobrý, možná také dobrý nebude a vlastně pro ně to dál neřeší tu jistotu toho, co vlastně mají a nemají plánovat pro další rok a s ohledem na účet těch akci zda nepřijde jako hodné řešení. Takže. Já si myslím, že je tam nějaký příští, když se k tomu vrátíme v únoru, že tady přijde nějaký pokusy malý vyhovět, krátký rozpočet a ten přístup vlastně jde napříč celý spektrum politický v tuto chvíli zvláměčně. Takže by bylo fajn, že to asi celý ukončit. Já si taky myslím. Tak. Jo, za to jsme rádi, že jsme mohli přednost ten materiál písemně, protože si nejsme jistí, že posílám naši každoroční bilanci, kde shrnujeme naše aktivity, že to nejde někdo nečte. Tak tady vidíme, že jsme v tom listujete, takže si budeme věřit, že na příští vlastně se tam spolu budete připraveni. Jsme kdykoliv otevřený nějakým dotazům, rádi zotovíme, ukážeme současné prostory, cokoliv. Ale já bych teda ještě tomu byla, proč jsem se hlásila předtím, aby jsme nedávali tak jenom k té položce rozpočtu oprava hřišť. Jenom jsem se chtěla zeptat, jestli město uvažuje zahrádat vlastně v rámci čas oranžový hřišť, kde vlastně každoročně nabízí možnost hradit opravdu oranžového hřiště, který je tady u nás v Čecích, tak jenom, abyste to neprohlásili, oni se žádné žádosti od 6. ledna, tak se pokládám, že teďka to bude podobný. Bude to vyšleno, zase ve stejným způsobem určitě se pokusíme tuto dotaci na jeho oranžář získat, aby jsme ty prostředky mohli využít. Tak. Já se zpátky rozpočtu. Já se domluvám, že jsem to vlastně do předchozí politické ustalování minulého měnu do stávajícího čerpání rozpočtu, ale já bych chtěl se vrátit kapitole kultura a ostatní, tuším, že kde je naplánovaná nějaká vysoká částka, kde je vyzáří finančního výboru, co se začal prosadit, takže ta částka byla ponížena, aby v tom roce, v kterým vlastně nevíme, jak se budou vyvíjet finanční toky ve městě a nebudou mít dostupně z plus jiných věcí, byly částky právě na městský den, městský sles, městský trh. S jenom toho, že nám naše filozofy, ale prostě jiná situace, jiná doba, tak si navrhoval, aby tyto částky byly poníženy o 30 000 korun. 30 000 korun aby bylo ušetřeno rozpočtu a přesunuli se do finanční rezervy. V rámci finančního výboru se mi to prosadit nepodařilo, přesto výbor rád, že se zastupitelstvo na tímto krokem vymyslelo a pokusilo se tu částku přesunout do finanční rezervy. Děkuju. Další do diskuze o hodně rozpočtu a návrhy. Já budu mít dvě doprovodná usnesení k vyhlášení. Za prvé bych rád navrhnul to, aby tak takové usnesení, že by bylo dobré, abychom si
připravili jako zastupitelstvo, respektive především jako rada, pravidla, podle kterých se budou poskytovat dotace přímo z rozpočtové granty, ale tak jak financujeme AIA, jak Ústav bude financovat modelu, tak abychom to měli velký a stanovená pravidla. Zejména co se týče počtu soudních občanů v rámci nějakých ohrožených skupin, který by znamená to další slovo. To je jedna věc a zároveň si dovolím navrhnout, že by zastupitelstvo mělo pověřit přípravou tohoto programu Olgu Račkovou, na rozvoj toho, na kterou jsme si spolu celý nějaký vyjeli a věřím, že tohle by mohla být ta situace, kdy se spolu můžeme bavit vždycky o situaci v našem městě a bavit se vždycky. Tak navrhuji tuhle tu věc. A pojďme se omluvili, druhou věc, kde nám na to vysvětli. Tak, takže to byly teda, tomu teda sformuluješ doplněk usnesení a bude to jako protinávrh usnesení. Tak, dobře, tak jestli se to můžeš teda naformulovat, aby jsme to potom měli nachystané. Jestli ještě tedy někdo má nějakou připomínku k tomu rozpočtu. Tak, prosím, že to je spíše k té příjmové stránce. V rámci kontrolního výboru, když je to nechci stávat přímo do výboru, ale souvisí to s rozpočtem, proto o tom mluví. Tak v červnu roku 2019 bylo přijato zastupitelstvo města usnesení, které ukládalo starostovi ve spolupráci s finančním výborem města připravit podklad pro aktualizaci nájemného od roku 2020, včetně informace o kvalitě opravách bytů. Já řeknu, že výbor samozřejmě shledal to, že tento krok není naplněn, není splněn. A velmi jako jednoduchou selskou matematikou, aniž bych znal střeba Pokřelov, tak pokud my za bytové hospodářství vybereme milion a následně vydáme 590 000 a máme v bytovém fondu nějakých 65 000 zhruba, tak my hospodaříme více. Pozor, tady se hovoří o nebytovém hospodářství. To jsou nebytové. A ty bytové jsou jenom... Ty jsou ve správě z promu, to tady v té tabulce vůbec nemá. Jo. Máte nebytové rozpočet. Jenom tam mířím, tak vlastně s ohledem na to jenom aktualizaci. Je otázka vlastně, jaká vůbec vozovka ziskovost je na bytovém fondu, jestli vlastně nespravujeme fond jenom na bázi dalej chvíli. Je to jenom důležitý s ohledem na to, že máme nějaký problémy v rozpočtu na další roky. Já bych řekl, že pořád ziskovost tam není, protože ty prostředky, které máme z těch bytů, vydáme pořád na opravy těch bytů. Postupně od té doby, co se zbourala kolonie 413, tak se zvelebují ty domy, dělají se střechy, dělají se fasady, zvelebují se hlavně byty, protože z bytů, kde nebyly záchody, nebyly koupelny, dneska skoro každý byt má záchod koupelnu. To je jedna věc. A druhá věc je bohužel, jsme pořád ve stavu, kdy nám byty někdo totálně zdevastuje. Je to sociální případ, bohužel, zdevastuje nám zcela, úplně zcela byt a my musíme udělat rekonstrukci prostě toho bytu, která stojí 10 000. Takže jestliže to vedrova přestane, buď tady nájemníci, kteří ty byty devastují, pak se dal mluvit o tom, že se část peněz bude přelívat do rozpočtu města z toho nájemníka. Tak, několik bytů ročně musíme zcela opravit, protože to je zcela dobře. No, to trošku souvisí s tím, že valorizace nájmu v městských bytech neproběhla posledních 10 let. Myslím, že ačkoliv to každý rok tady upozorňujeme, tak každý rok rada města je s něco roku ve spěchu a přesvědčí s ní odsouhlasí zachování nájmu, tak jak jsou. Jsou to nájmy samozřejmě nějaká chápu, že část těch obyvatelů se odpouští, ale nikdo vůbec nemyslí, že teďka neví, která část se zaslouží, jestli to potřeba někdo neprobět, to je úplně zbytečně, protože to normální obyvatel města je každou jiný a mělo platit něco, něco podobného a to podobného k tomu nájemnému. Tohle to je věc, které probíháme už minimálně 3 za sebou a nikdo se tomu nic neděje. Tak, jestli k tomu má ještě někdo nějaký komentář, k tomu dalším položkám rozpočtu, paní Hladová. Že jsou byty zdevastovány a musí se opravovat, jestli má náhrada škody. Bohužel jako ta náhrada škody není vymáhána, protože ten člověk většinou zemře.
Respektive ruční, že bych nechtěl ty jména tady jmenovat, ale jsou to prostě své právní občané, nebo to prostě zemřel. Oni mají dost síly k tomu, aby to zdevastovali a to už se toho zemřelo. Bohužel jo, to je to smutná historie těch lidí, ale bohužel. Takže občanům, kteří plní své povinnosti, je snižováno najednou o 20% v důsledku epidemie COVID. Tak bych chtěla vysvětlit, nebo z jakého důvodu, kdy... Je to víceméně systém takový negativní pokuty, že když platí, tak platí jakoby základní sazbu, když neplatí, tak platí vlastně 20% navíc. Když to takhle otočí. Jo, je to nastavené tímhle s tím způsobem takový nějakou... Systém motivace i penalizace zároveň. A funguje to. Díky tomu, když se tohle ten systém zavede, tak najednou prostě z neplatičů, který bylo třeba 60%, ty dneska těch neplatičů třeba 5%. Ten systém je možná správný, ale ta hladina je na zpovídějící realitě. To je ono, ona ta hladina je to otázka, protože ještě před 15 lety tam bylo 5 korun za metr čtvereční, dneska je tam 50, kdo má dluhy, tak 63 korun. Tam došlo k tomu roce 2000 s obrovskému skoku a u těch našich sociálních nájemníků ten dluh, která byl opravdu obrovský. To je to možnost. Pane Šáro, od jakého roku prosím, Eskrom se pravuje bytový fond? Prosím? Pane Vytočí, od jakého roku Eskrom se pravuje bytový fond města? Tak minimálně 15 let jsem tady. Předtím to dělal městský bytový podnik Kralupy, tuším, předtím na něj. Tady bych měl jenom první komentář k tomu, že aspoň co znám ze své branže, tak správce jakéhokoliv portfolia se po letech vyčerpá v invencích, nápadech, zelenou tomu, jak se tomu věnuje. Neříkám, že to musí být případ Eskromu, dávám ke zvážení například i finančního výboru, jestli v rámci aktualizace nájemného nezvažovat i výměnu správce, jestli by to nedokázalo v prospěchu věci. Protože i ten správce může dávat hodně ty místo k tomu, jak s těmi byty lépe nakládat a jaká je aktuální situace, jak třeba v tomto městě. To já tomu teda nerozumím, co přiznám, protože ten správce dělá čistě technické věci, revize nájmy, co se týče nakládání bytů na tom, že je ta města. Tak, já děkuji nicméně tady za tu poznámku. Jestli teda ještě k rozpočtu jsou nějaké další komentáře, já sice Jiří potom paní Tadešková. Já bych si mohl zavrhnout ještě jedno doprovodné usnesení. A to dávnosti na to, že vidíme v rozpočtu, že se ne všechny investice plánované příteří, které tam jsou. A za druhé víme, že rozpočty jenom příjmy města byly asi trošku nižší, tak bychom si měli stavit priority, když se chceme věnovat. A proto navrhuji následující usnesení. Zastupitelstvo města stanovuje pro rok 2021 za prioritní projekty pro přípravu realizace těchto projektů. Tělocvična v základní škole, sportovní hala a revitalizace náplavky. Za prioritní projekty tělocvična, sportovní hala a náplavka. Zvyšel sport, hala a náplavka. Dobře. Jiří, teď jako probíháme tu provozní část rozpočtu. Investiční budeme probíhat na tom únorovém zastupitelstvu. Neříkám, že nemáš samozřejmě nárok na to, abys to tady... Proto je to tohle zkušení, neříká se to částek na ty projekty, že? Dobrá. Tak, ještě se zeptám. Vedeme to v patrnosti, tohle je ten jakoby protinávod usnesení. Bavíme se dál, o rozpočtu byla paní Petrošková a potom paní Ptáčková. Já jsem chtěla ještě nějak informovali o možnostech týkajících se odpadového hospodářství, který je zřejmé, že se počítá většími náklady na odpadové hospodářství, jak už komunální odpadu, tak většinou separované. Nejdy odpadu a ty příjmy nerostou ve stejné míře, jako jsou výdaje. Přesto se v rytických novinách těch posledních objevila informace, že aniž byste se o tom na zastupitelstvu bavili, že známky na popelnice budou opatřena smoz odpadů budou stejné jako v letošním roce. Takže bych byla ráda, abychom se o
položce, pokud ne na tomto hospodářství, tak na to příštím, abyste připravili dostatečné podkladové materiály, abychom do doby, než bude opravdu povinnost mít uhrazenou platbu za vesovost odpadu, abychom se o tom pobavili. Protože myslím si, že ten nárůst výdajů byl patrný, když jsme projednávali strategický plán, tak bylo dokonce v porovnání s obcemi podobné velikosti, jako jsou Lipšice a i s obcemi Okolnima. A vycházeli jsme, že naše poplatky jsou výrazně nižší než v těch okolních obcí. A myslím si, že jsme ten poplatek teďka nezvyšovali. Takže byť je to nepopulární postup, ale pokud ty naše výdaje výrazně způsobem rostou, tak bychom minimálně se o tom měli pobavit a měli bychom prostě říct, do jaké míry město je ochotno nést ty náklady za naše občany, do jaké míry je to únosné a efektivní, do jaké míry by se občané měli částečně na to podílet, protože je to částečně i motivační, že třeba potom budou více třídit, nebo že se střídají spojit kroky, že více domácností bude napojeno na separovaný odpad, ale nejenom v té podobě, jak budujete ty polopodzemní kontejnery, které stále nejsou potřebné domácnosti, jako opravdu v té docházkové vzdálenosti. Znamená to, že se tam tím moc nemusí dojet. Tak prostě ráda bych, aby na příští zastupitelstvo to prosím jako můj podnět, který doufám, že nezapadne. Abychom se na příští zastupitelstvo nad reálnými podklady, podrobnými, nad tím pobavili. Mám to tady napsané jako poznámku, určitě to zkrátka. Dříve než určitě bude potřeba si svýšit poplatku něco dělat. Jenom jsem chtěla pro vaše informace dát sdělit, že rada si toho je vědoma a zkouší ještě, nebo pomyslela starého majetku, aby vyjednala s tím, odpocem toho odpadu. Jeho kalkulace je zabytečno prostě počítat ty náklady podle jiné kalkulace a to podle hmotnosti toho odvezeného odpadu, nikoli podle počtu odvezených obalnic nebo kontejnerů. Takže správa majetku, doufám, že na tom pracuje, nebo tady nevědět, jo, pracuje. Takže doufám, že už i do toho příštího zastupitelstva budeme mít i tento moment k dispozici. To teda opakuju, přijde opravdu nešťastné, dříve než vůbec tahle ta debata proběhne, dávat občanům informaci, že poplatky zůstanou ve stejné výši. Jo, takže bych byla ráda, abychom příště vyvarovali takovou informaci. Jestli teda mohu zasáhnout, tak to už si trošku nemůžu. Protože aby se změnila výši poplatku, tak se musí přijmout nová vyhláška, kterou by muselo přijmout zastupitelstvo do konce letošního roku. Protože ten poplatek je od 1. ledna příštího roku. A už teď pochodí lidi a chtějí platit na příští rok a odkladujeme, že mohou už od ledna. To znamená, že bohužel tohleto už se zaspalo, s tím se nic nedá dělat. A další věc bych chtěla jenom říct jednu věc. Všichni zastupitelé jste schválili v loňském roce, že od 1. ledna 2020 se nastavil ten poplatek ve výši 700 korun s tím, že se tedy o 200 korun zvýšil, ale odsouhlasili jste spoustu úlev. Děti do 6 let ne, pak 50% nad a tak dále seniori. A ono se to prostě projevilo na tom propadu těch příjmů za ty poplatky. To tak je. V tuhle chvíli s tím už pro rok 2021 bohužel nic neudělá. Já mám jenom technický dotaz a já rozumím tomu, proč říkám, že se s tím nedá nic dělat a nedá se nic dělat ani s těma úlevama. Můžete souhlasit zase, ale bude musela by to být vyhláška, která by byla schválena v příštím roku. To je místní vyhláška, kterou se ty poplatky k ní bohužel kontroluje. A jinak bych chtěla říct, že už, jak jsi říkala Petr, že máme velice nízký poplatek, tak už to není pravda, těch 700 korun už je srovnatelný s těmi poplatky v okolí. Už to není. Máme ale spoustu těch pozitivních. Tak to je. Ale příští rok můžete navrhnout obdělat dovolen, pak to si dává to jenom velmi stručná zmínka. Komise životního prostředí se s tím dost zevnitř zajímala. Podali jsme určité návrhy, které
věci. Bude to zajímavé řešení určitě z toho důvodu, že od 1.1.2021 vstoupí v platnost novela zákona vyhlášek o hospodaření s odpady. A mám dojem, že se to velmi a velmi dotkne přiděného odpadu a že tam na základě toho, protože text je známý, budeme moct udělat určité kroky, byť ta příprava toho zákona trvala řadu a řadu let a byla ve velmi nedokonalé podobě. Myslím si, že s tím bude co dělat úplně zbrud. Ale říkám, nezaspali jsme, radu jsme informovali, určité kroky se udělali, ale rozhodnout o tak velké akci najednou teď nejde. Ale Pančenka? My žijeme v informačním vakuu jako opozice. A to, co nás nenapadne se zeptat, tak se dozvídáme velmi těžko. Třeba tyhle ty věci, o kterých, pane profesore, mluvíte, jsou, my jsme velmi rádi nějakým způsobem absolvovali do naší aktivity a do naší, abych tak řekl, politické výbavy, ale my se prostě nedozvíme. Protože třeba neexistují zápisy z těch komisí a výborů, o kterých tady mluvíte, tak tam prakticky se nedá nic dočíst. Řada z nich je ukončená někdy v roce 2016. Speciálně myslím, že komise životního prostředí tam ty zápisy má teda velmi zastaralý a novější vůbec ne. Trošku se to zlepšovalo v okamžiku, kdy tam byla, kdy se zřídila ta slavná mediální komis, nicméně i ta jako po počáteční aktivitě v tomto směru zcela tam přestala jako dávat aktuální věci. Takže pokud jako ty informace nedostaneme, tak potom si je musíme vymáhat tímhle tím způsobem, který vás tady prostě, když se tváříte, že vás to zatěžuje, obtěžuje, že jo, ale my musíme ty informace z vás vydolovat. Já. Jenom krátká informace. Komise je poradní orgán rady. Rada dostává kompletní zápisy nebo informace o konání komise. Komise má, abych tak řekl, v našich řadách vašeho zástupce. Zástupce informuje třeba paní inženku Peleškovou, je tam ještě opis komu, ať už je to ta vyhláška 1.1.21 poslední mail, který vám přišel a další. Čili já si myslím, že ta informovanost, že tady nejde o žádné tajnostkářství, dokonce váš zástupce, zástupkyně je velmi, velmi aktivní, protože to má i náplní povolání životní prostředí. A pracuje vynikajícím způsobem, takže můžu do vašich řad i pohládat. Poprosím pana šefa, který se hlásil, potom Olivu a potom... Já možná bych dneska to tématu, který nám slovo někomu věřit, chci reagovat. Já. Hlásila se Olga a potom Petr Šenka. Já bych jenom pana šefa, aby vás prosila, abyste neříkal nepravdy, protože zápisy s komisími pro média jsou veřejně dostupné na internetu od 30. Jaká je ta poslední, prosím? Poslední je tam žije. Scházíme se každý měsíc. Tak, Petr, ty jsi měl nějakou, ještě jsi se hlásil k něčemu? Jasně, já jsem měl jednu poznámku k panu profesorovi, nezlobte se. To je tady obligátní, vždycky se odsune to obligátní tvrzení, že ty komise jsou orgán rady města, dobře, ale zastupitelstvo je nejvyšší orgán. Jestli se nemýlím. Takže vaší snahou by mělo být tyto informace dávat přímo zastupitelům. Není to nic tajného a spoléhat na to, že si to nějakým způsobem
předáme mezi těma lidma, který tam jako jsou za nás, no to je přece, to je ten zbytečný postup, papír je papír. A pokud jde o mediální komisi, tak já teda neříkám nepravdy, já jsem řekl, že se to zlepšilo a že to přestalo. Takže se to zlepšilo do října a pak to přestalo. Ano, ale dostopadový zápis ještě nebyl schválen, procentová se ještě nesešla. No. Tak, takže já poprosím paní Ptáčkovou. Já si pomluvím jenom technickou panu Šantíčkovi, proč ty zápisy někdo rovno na všechny zastupitele, třeba skvělým způsobem funguje sportovní komise, kde ten zápis, když ho vytvoří pan předseda Vitejko, tak ho rovnou rozešle na všechny zastupitele, ale prostě vystará. A nemusí se někdo odvolávat na to, že tam máme svého zástupce, který třeba chybí, nebo když se to potom zapomene, to přijde jako nejjednodušší řešení, protože ty zápisy existují. Protože se nerozešlo rovno. Obecně platí pravidlo, že zápis s komisí má jít v radě, rada se s nimi seznámí, po seznámení rady města se zveřejňují na rady města. To by měla být ta procedura, která má probíhat. To znamená, že pan Vinek, pokud posílá zápis s komisí komise, tak to posílá předtím, než schválí rada. Já jsem rád, že ty procedury ve všem všude pořád vždycky. Tak, já poprosím, abyste se dostali zpátky k rozpočtu, města. Teď my diskutujeme o rozpočtu města, takže pan Šebl k rozpočtu města. Já vlastně jsem chtěl k rozpočtu určitě přispět ničím, aby se smetla nějaká podpora. Zároveň jsem si tím dnem před rozpočtem o zaslání faktur na elektrickou energii a vliv k budovám, které jsou v majetku města. Celkově tyhle ty částky aspoň na tom rozpočtu dělají nějaký 29 milionů. Chtěl jsem si jednoduše jenom prokontrolovat, jestli máme potřebného dodavatele. Tyto informace mi předány bohužel nebyly. Další připomínky k rozpočtu. Paní Ptáčková. Já chci se mohu zeptat ještě tady v oblasti kultury a sportu, ostatní činnosti a akce. Je tam hodně zvýšený o 50 tisíc, je tam poznámka, že to je včetně nového webu města. Tak by mě zajímalo, jak dneska tady to vyplnila ta položka zhruba 300 tisíc. Tak dělá 300 tisíc. Ale oni to bylo 250 a právě teďka je zvýšená o těch 50 tisíc, protože ten web měl cirka stát 300 tisíc. A taky přes svého horizontu zhruba se plánuje, protože protýkáme, že určitě všichni zastupitelé jste dostali materiál pana Dobrše, který si dal práci s odborem webu města a s jeho nedostatky a chceme někdy se zpracovává do výzvy města, jestli třeba další rok budeme s takto polovičními informacemi. Komise pro média se touhle záležitostí velice intenzivně zabývá. Tento ten měsíc se byla na rozkou své aktivity v této záležitosti. Takže se udělala v současné době specifikace webů pro zadání, pro zhotovitele teda těch nových webových stránek. V současné době čekáme na aktualizaci cenové nabídky, takže předpokládám, že někdy třeba v lednu nebo v únoru bude možný zadání teda nového webu a pak je to záležitost, myslím třeba na půl laicky dalších třech měsíců, kdy ten nový web může být hotoven, takže když budu aktivista, jak mi to tak podle výpočtu vychází, tak by to mohla být třeba polovina roku, kdyby se mohl objevit nový web města. Tak se hlásil pan Soufal a pak pan Šenfeld. Tak já bych jenom chtěl říct, že v rámci toho finančního výboru jsme se ohledně úspor energií bavili. Všichni zástupci finančního výboru, až to jsme měli, že jsme tady zápisy to není, ale všichni finanční členové finančního výboru, včetně zástupci města, které to bylo tak změněné, jsme se shodli na tom, že by asi nebylo úplně dobře, jestli 30 poptat po respektive před nějakou celou zavřenou soutěž na dávky nových energií a jednotlivých plynů a všechno ostatního. Samozřejmě chápeme určitě rizika, které se dopinou, že se soutěží špatných dodavatel, právě proto se mohlo třeba pomoct nějaké pravdové soutěže s odsporením některých konkrétních dalších dodavatelů a pokud se tu mohou na energie snažit tímto způsobem. Finanční výbor má tohle na sebe zkušenost, protože rozpátky doporučil školám při kontrolách, aby
může byla výrazně menší, nicméně úspora ve školách došlo a tím pádem si myslíme, že by mohlo být úspora právě v realitě. Tak, Petr Šenka, kdo ví na co? Já jenom, když pane, co už pan poslanec říkal o tom, že finanční výbor to projednával, tak máte pravdu. A taky jsme tam přece říkali, ale že jsme měli na dobrou zkušenost výměnou toho dodavatele, právě energií a další věc jsme tam projednávali, že pan Přebrek psal o těch jednotlivých školských zařízení, musíme si uvědomit, že jsou to právní subjekty. A těch právních subjektů my nemůžeme nadržovat. Tenkrát byla akce, že jsme je víceméně dotlačili ke změně toho dodavatele a pak s tím bylo velké problémy, když jsme se z jejich já bych se mohl podat, no mohli se s vámi rozporu. Já jsem říkal, že bychom oslovil některý konkrétní velký, aby jsme se vyvalovali pro jednotky v minulosti. Já se vrátím, když jsem se tady ptal na to, co je to redakční práce a vstavím to na ten web, tak my si uděláme nový web, zaplatíme za to 300 tisíc, kdo ho bude plnit? Kdo bude ten, kdo bude vykonávat tu takzvanou redakční práci pro ten web, protože to je v podstatě redakční práce. A upozorňuji vás, že ta práce plnění dokonalého webu, nebo webu, který by měl splňovat aspoň ty základní požadavky na informování lidí, tak to je práce skoro na plný úvazek, řekl bych, že dokonce určitě. Takže pokud tam máme jenom 300 tisíc, protože si vyrobíme krásnou novou mrkvu a nebude ten, kdo to bude plnit, nebo se to přihodí někomu, kdo to bude dělat jako vedlejšák a bude to, tak to bude fungovat stejně, jako to funguje teď, akorát bude dávat 300 tisíc vydrží. Určitě nebudeme přijímat na město někoho na plný úvazek, který bude správcem webu, aby plnil web. To si myslím, osobně domnívám, že jako jsme město takové velikosti, který si jako nemůžeme dovolit zaplatit jednoho člověka, který bude prostě spravovat jenom web na plný úvazek. To nejde. My se budeme snažit vybrat takové řešení, aby tam ty jednotlivé oblasti si mohlo v rámci města hlídat prostě víc lidí. A třeba jednotní ty referenti, já nevím, řeknu matrika, aby si vydali svoji sekci matriku a mohli do toho prostě vstupovat a aktualizovali si to. Máš pravdu v tom, že vytvořit nový web je vlastně strašně jednoduchý, ale udržet ten web při životě, to je velice složitá záležitost. Takže už jsme se bavili o věcech typu jako udržovat, že tam bude mít napsané jízdní řád, jak tady jezdí vlaky, to nejde. Můžeme mít odkaz jako na český dráhy nebo na něco jiného, ale je to složitý, máš to vlastně určitě pravdu. Čem je větší složitost webu než těch novin? Protože ty noviny se dělají jednou měsíčně. Když to ten web musí být aktuální, to znamená, že se musí dělat denně. Bude-li to, já bych tomu neříkal správce, protože správce to evokuje to, že se bude starat nosík nebo podobný technikálně, ale tam musí být někdo, kdo to bude plnit. Jestliže tam takovýhle člověk nebude, já mám obavy, že udělat to jenom nějakým opatřením, že to někdo dostane jako pokyn, aby to jako práci navíc dělal, tak to skončí přesně tak, jako to je teď. Na tom webu nebude žádná aktualita a bude to jenom vyhozený peníze. Já si myslím, že zase jako ten náš web jako není dokonalý, ale není to zase úplná výpad, tak jak to jako naznačuješ, jo? Ještě poznámku. Dneska nám pan tajemník posílal tu organizační strukturu. V té organizační struktuře je napsáno, kdo má plnit web. Podívejte se na to. Tak, další poznámky zastupitelů k rozpočtu. Myslím, že nebudou, ano. Jak mi to bylo, může vybraný dodavatel. Není vybraný dodavatel. Ještě nějaký někdo z zastupitelů poznámku připomínky na k rozpočtu. No určitě. Takže jestli jako není diskuze, jestli nebude diskuze žádná zastupitelů, tak se hlásí co menší k rozpočtu. Jestli ten web má stát 300 tisíc, jestli na to není potřeba dělat veřejnou soutěž. My jsme zatím šli cestou nějakých cenových nabídek, jestli nakonec to bude veřejná soutěž, bude rozhodnuto někdy v tomhle budu. Tak, dobře, takže teď tedy přicházejí ty protinávrhy k tomu
usnesení, které máme tady. Jedním teda s tím, nebo prvním dočinání usnesení je teda návrh Jiřího Sochora, který nám ho teď tady nadiktuje. A já poprosím na druhou komisi. Čistě formálně si myslím, že to je to spíš návrh, než protinávrh, ale to už je úplně detail. A jeden celý návrh ví. Zastupitelstvo města pověřuje radu města přípravou pravidel pro poskytování dotací v pobuhu přímo z rozpočtu města. Zastupitelstvo města pověřuje přípravou pravidel pro poskytování dotací spolku přímo z rozpočtu města Olgu na školu. Můžu poprosit pomalej, já sice píšu do strykla, ale na stíle. Jste pomalý? Pravidel. A druhá věc, druhé usnesení potom. Zastupitelstvo města stanovuje pro rok 2021 za prioritní projekty pro přípravu realizace tyto projekty. Tělocvična v základní škole, sportovní hala a revitalizace náplavky. A, takže to jsou dva, ještě na moje další body. To jsou tyhle sty. A je to tedy místo toho, usnesení, že zastupitelstvo schvaluje návrh rozpočtu. Je to doplnění tady toho. Dobře. A je to tedy ten rozpočet, tabulka zůstává stejná, jak je navržená, jenom se přidává tedy tyhle ty dvě doplňující usnesení a celkově to tvoří teda ten protinávrh usnesení. Tam jsou to dva návrhy, jo? To ohledně těch dotací a druhý je ohledně prioritních projektů. Ale bude to jeden protinávrh dohromady. Jakoby jedna A, jedna B, když to tak řeknu. Dobře, ale hlasovat odmělej, to dvě různý věci nesouvisí to spolu, že? Dobře, takže to je tedy protinávrh 1, protinávrh 2. Jiří Sochor. Dobrý, máte někdo další protinávrh? Pan Soufal. Tak já mám protinávrh přesunout částku 300 000 Kč. Kapitoly, musím pomoct, je to kultura ostatní, tam správně. Takže jestli mohu poprosit minus 300 tisíc, jaký je to paragraf a jaká je to položka? To je co upále. Paragraf 33, 19, záležitosti kultury, včetně vzdělání. Takže 33, 19 přesunout do položky rezerva rozpočtu a to je 61, 71. Takže to je další protinávrh. Máme tady další protinávrh. Tak, či si můžeš to pokračovat? Ano. Bude to součástí jednoho protinávrhu? Ne, je to každý zvlášť. Je to každý zvlášť? Tak bych chtěl poprosit, aby zastupitelstvo, hlasovalo zastupitelstvo, žádá vedení města nebo správu města o vyhlášení potápového řízení, soutěže na dodávky energií a to formou přímého oslovení největších přímého oslovení vůbec firem. Ne, já si myslím, že to se úplně netýká, jako to jsou to argumenty, které ale spíš možná někam jinam, nebo já nevím, jako úplně tam to zahraje. Když to tady není, tak já se nedávím, no, ale já čtvrtý protinávrh toho původního usnesení je usnesení rozšířené o větu, že zastupitelstvo žádá vedení města o vyhlášení výběrového řízení na dodávky energie přímým oslovením vybraných firem. Pořád. Tak, to je protinávrh číslo 4. Protinávrh je další. Je to všecko? Ne, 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 ne,
Já tedy dávám protinávrh oproti tomu původnímu usnesení, a to takový, aby to zase usnesení zastupitelstva a tak dál bylo doplněno tedy o to, že v kapitole 19, paragraf 61-71, místní správa byla snížena o 420 tisíc korun. To je vlastně vypuštění toho půlpracovního místa, který jsme tam měli na místo úvazku, tedy na nějakou částku, tady 10 milionů 220 tisíc a navýšení naopak teda kapitoly rezervy paragraf 61-71 u těch 420 tisíc. Takže to je můj protinávrh usnesení. Jestli tedy nejsou další protinávrhy, tak nechám hlasovat tedy o těch protinávrzích. A jednací řád tedy praví, že budeme postupovat odzadu. Takže první usnesení, takže budeme jako prvním hlasovat tedy o tom protinávrhu usnesení, který jsem dal já. A ten tedy zní, že zastupitelstvo města schvaluje návrh rozpočtu města na rok 2021 jako vyrovnaný s celkovými příjmy ve výši 47 743 tisíc a celkovými výdaji ve výši 47 743 tisíc s tím, že v kapitole 19, paragraf 61-71 místní správa bude snížena ta částka o 420 tisíc korun na 10 milionů 220 tisíc a bude navýšena naopak kapitola rezerva rozpočtu, což je paragraf 61-71, o 420 tisíc korun na 837 tisíc. Čistě technický moment, kdy to odhlasujete, jak jste to řekli, tak už nehlasujeme o těch dalších? Tak už nehlasujeme o těch dalších. Hlasujeme, dokud nebude přijaté nějaké usnesení. A nebo bych už pravděpodobně budu odhlasovat jenom to, že zásoba 420 tisíc do rezervy. No to dá jako protinávrh k usnesení. Ne, nechceme hlasovat o těch návrzích, protože tady padaly. Já, teď jsme ve fázi hlasování. Tak je to v jednacím řádu. Já vím, a já vás žádám, abyste to napomoval tak, abyste mohli hlasovat o těch ostatních protinávrzích. Já chci hlasovat o svým protinávrhu číslo 5. V rámci jednacího řádu načtám použití jednacího řádu v rámci téhle procedury. A to, že vyžadujeli to oba usnesení, aby zastupitelstvo hlasovalo o jednotlivých bodech navržené usnesení. Potom stanoví pořadí pro jejich projednávání předsedající. A to je to, že toto bylo v podstatě jedno usnesení po bodech, ale to moje. Potom to, co navrhujete, porušuje jednací řád? Čím to porušuje jednací řád? Protože to vyžaduje povaha navržených usnesení, aby se hlasovalo po bodech. A když se tady hlasuje po jednotlivých usnesení? Ne, je to paragraf 9, odstavec 2, přečtěte si jednací řád, kde se píše, vy jste se odhlasovali s panem Zajícem, vyžaduje to, že povaha usnesení, aby to zastupitelstvo hlasovalo po jednotlivých bodech, navržené usnesení. Stanoví pořadí hlasování předsedající. To ale neznamená, že hlasujeme o celé usnesení. Hlasujeme o jednotlivých bodech. Vyžadujeme povaha usnesení, aby zastupitelstvo hlasovalo o jednotlivých bodech navrženého usnesení. Ale to usnesení nemá jednotlivé body. To má jednotlivé usnesení, ne proti návrhu. Od začátku jsem to říkal. Ale furt to v tom nevidím. Jsme zase tam, co jsme to vidělali. Začali jsme hlasovat o jednotlivých proti usnesení. Já trvám na tom, aby se pokračuje v tom hlasování tak, jak bylo začato. To znamená, že hlasujeme o tom protinávrhu usnesení tak, jak já jsem ho navrhl. A proto a ptám se, kdo je pro přijetí toho a usnesení. Já říkám, kdo je pro. Jsem tak opravdu říkal, že jeho návrh není
Bavili jsme se tady o tom, že se dávají protinávrhy. Já se říkal, Jiří to chtěl 1-9, musíte si hlasovat záznam. Čekali jsme, takže protinávrh 1 bude postihnout. Od začátku jsem vnímal i dva sáči, dál bych právě. Já se někdo šlesl. No to, že protinávrh dával potom, kam dával dva. Bylo to formulované jako protinávrh. Já nevím hlasovat. Prosím, když padlo 5 protinávrhů, pojďme hlasovat o poslední protinávrh. Já vyhlašuji hlasování o protinávrhu číslo 5, který jsem tady přednes, a ptám se, kdo pro přijetí tohoto usnesení, tohoto protinávrhu. Kdo je pro? Kdo je proti tomuto protinávrhu? Já se Petře nestydím, nemám za co. Všichni se stydí. Kdo je proti? Kdo se zdržel hlasování? 4. Já nebudu hlasovat takové šaškání. Ale to bylo zbytečné. Já jsem vám říkala, že se to přímo netýká do toho usnesení, jak jste to dali jako zvláštní usnesení a neměl by to problému. Takže ještě jednou, kdo se mohu vás požádat, aby se zdržel. Kdo se zdržel, aby se znovu přihlásil, aby to pan tajemně zaznamenal. A kdo vůbec nehlasoval? Já se nebudu účastný šaškárně, ať to poznamenám. Tak, pod číslo 5 je rozpočtový výhled na roky 22 a 23, takže zase poprosím Zuzku Bělohradskou, aby nás s tím seznámila. Přijde do prázdné pokladny, to je legrace. Přijde každopádně do rozvrácení obce. No, je možné. Tak, má ještě někdo připomínky k tomu rozpočtovému výhledu? Se zastupitelů nikdo, takže veřejnost, prosím, ta menší. Já mám jenom připomínku k tomu hlasování. Pokud
budete do zápisu uvádět, že někdo se zdržel a někdo vůbec nehlasoval, vám to dohledový orgán zase naprosto rozcupuje. Pokud hlasuji ano nebo ne, co to znamená, pokud nehlasuji ani ano, ani ne a jsem přítomen, tak jsem se zdržel. Jestli zvednu ruku, to je čistě indikace pro pana tajemníka, aby se to zapsal. Ale má to právní význam úplně stejně, jako člověk, zdržuji se. Tak, zpátky k rozpočtovému výhledu. Jestli tady k tomu nemá nikdo žádný další komentář, tak ukončuji k tomu diskuzi. A tím pádem já mám první návrh. Ano. A který v podstatě říká to, co ne, který tady úspěšně uvedl. Čili výsledný návrh zní, rada města, zastupitelstvo města schvaluje rozpočtový výhled města pro roku 2022 a 2023 a zároveň zastupitelstvo města stanovuje pro roky 2022 a 2023 za prioritní projekty pro přípravu realizace těchto projektů. Tělocvičná základní škole, sportovní hala a revitalizace náplavky. Takže ještě nějaký protinávrh? No, ty máš nějaký poslední? Nemám. Já jsem se vyčerpal. Tak. Dobrá, takže nechávám hlasovat o protiusnesení Jiřího Sochora, že zastupitelstvo města schvaluje rozpočtový výhled města na do roku 22 až 23. A jestli to můžu poprosit Jiří, abys to přečetl. Zároveň zastupitelstvo města stanovuje pro rok 2022 a 2023 za prioritní projekty pro přípravu realizace těchto projektů. Tělocvična na základní škole, sportovní hala a revitalizace náplavky. Tak, to je pro přijetí tohoto usnesení, tohoto protinávrhu. 3, 4, 5, 6, 7. Kdo je pro ti přijetí tohoto usnesení? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kdo se zdržel hlasování? Jeden, dva, zapíšu si. A paní Žirko si to. Tak, bodem číslo 6 jsou termíny jednání za... Tak, teď budeme tedy hlasovat o tom původním usnesení, a to tedy zní to v jednoduchou větou, že zastupitelstvo města schvaluje rozpočtový výhled města do roku 22 až 23. Takže kdo je pro přijetí tohoto usnesení? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kdo je proti? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kdo se zdržel? 1, 2. Já konstatuju, že v tomto bodě nebylo přijato žádné usnesení. Pardon, my se zdrželi těch patronů, že jste říkal cokoliv. Ne, že nebylo přijato žádné, nebylo přijato toto usnesení. Nebylo přijato toto usnesení, takže nebylo přijato usnesení pro rozpočtovému výhledu, co máme přijato usnesení. Takže ze zákona musíte nějaký rozpočtový výhled vytvořit a budete jeho přijmout. Na místě dobíhá, že Tatiana říká, že musíme přijmout nějaké usnesení, že je potřeba zkontrolovat, aby se v tomto bodě nějaké usnesení. Ne, to je trošku omyl, jednací řád neříká, že musíme přijmout, jednací řád dává pouze návod, jakým způsobem, pokud je vůle, se dá přijmout jiné usnesení. Není to, že musíme přijmout. Musíme přijmout, možná je říká paní Majterová, podle patřičních finančních zákonů, musíme přijmout nějaké usnesení, podle jednacího řádu. A nemohu by se hlasovat znovu. To samé by se nemělo tam. To samé by se nemělo hlasovat. Jako povinnost do konce roku na následující střednědobé období, takže to se nepodařilo, já nevím, jak se postupuje, protože se to napřijde. Takže vám si vedno si dobře tu první způsobí náhled, který bude vypadat trošku jinak a může hlasovat. Mně dojde teda, tak tím, že jsme to neodhlasovali, tak to zhruba můžeme odhlasovat až teda půl, pravděpodobně, a porušujeme tím. Nezlobte se, ale teďko my vysvětlím tu situaci, jo. Kdybyste nás nechal v klidu hlasovat v rozpočtu v předchozí hodě, tak jak jsme pokládali proti návrhu, tak vám teď tenhle ten moment nebudu se zdržovat.
přímý výnik toho, co se tím tady stalo. Kdybyste v klidu normálně postupoval se pro případě, tohle se nestalo. Děkuji za váš názor. Já bych chtěl konstatovat, že je to třetí zastupitelstvo vedení, takže paní vedení, naučte se to. Já vám říkám, že tady se neděje nic, co by bylo špatně vedení. Čím bylo došlo k nějakým pojištění za světa? Nedošlo. Pan, děkuji za tvůj názor. Pan profesor Žantuček. Je to jednoduché. V řadě případů na různých zasedáních jsem si všiml, že tomu, co je pozměňující návrh, nebo doplňující, nebo zapracování, to nazýváte protinávrh. Proti je a priori proti. A tady se hlasuje o celém balíku rozpočtu, ten musí být schválen. A to, co by se na to dalo upravit maliličko a být přijato, je nazýváno proti návrhem, o kterém se hlasuje. To je nebývalá záležitost. Nezlobte se, ale... Máte procedura podle zákona o obcích, se domnívám. To jsou to jinak nejde. No tak když je to tak nastavené, ale co pak nemůže dojít ke konsenzu, že tamto, když je z 99% dobrý, až 95%, tak těch 5% se tam nemůže k tomu upravit. To je můj názor. Tak, v bodě rozpočtový výhled jsme tedy nedošli k žádnému usnesení a já navrhuji, aby jsme ten bod projednali znovu na dalším zastupitelstvu. Tak, bod číslo 6, termín jednání zastupitelstva města v roce 2021, tento bod. Jo, takže ten bod já. Rada města se s touhle záležitostí zabývala v radě 24/2020 a navrhují tedy termíny jednání zastupitelstva na rok 2021 následovně. 17. února, 14. dubna, 16. června, 15. září, 15. prosince, vždy po 18. hodin. Tak, otvírám diskuzi k tomuto bodu, paní Kalešková. Já jsem teda vyskoukala na ty termíny, jak mě zarazilo to, že tam máme dva termíny jako hodně napjaté, a to 16.6. a následující termín těsně 3 měsíce, 15.9. a hned následující zase těsně 3 měsíce, tak aby jsme dostali povinnosti do zákona. Takže vlastně nepředpokládáte to, že by mohlo být nějaké nenadávné situace, jako zažíváme teďka, že jsou různá omezení a že by to mohlo dopadnout na to zastupitelstvo. Přijde mi to, že by tam mohla být jako za vás po jednoho týdne, takže si s tím nechcete něco dělat. Já jsem si škoda, že došla paní Majteniová, protože jak toho 16. června, tak se domnívám, že to 15. Mám určitý úkon rozpočtový. Rozpočtový úkony, že se vždycky nějak musí do nějaké doby schválit. Já ale dřív, že kdykoliv se dá přidat zastupitelstvo, což tady v tom má, to se stávalo, že potřeba operativně přidat zastupitelstvo nebo přesunout, já jsem to řekl. No, já jsem tím chtěla říct, jestli teda se na to nechcete zamyslet rovnou a jako měli ty noty, podle kterých jako jedeme, abychom věděli, kdy máme povinnost se zúčastnit zastupitelstva. A když je tam teda to takhle napjaté, tak jestli teda my jsme s tím neměli pracovat. Pak zase se dozvíme měsíc předem, že teda někdy bude zastupitelstvo, protože něco nevychází. Tak pojďme plánovat tak, aby jsme se do takové situace nedostávali. Máte nějaký protinávrh k tomhle tomu smyslu? Já to nechám na vás, protože jako vždycky něco návrhové to není schválené. Pan Šeršel, mělo by něco proti něčemu, aby jsme si řekli, kdy bude to první zastupitelstvo v únoru, nebo kdy to má být a na něm, že teda se to přepracuje? Pojďme se dohodnout. Za mě nechal bych tyhle si termíny a můžeme na dalším zastupitelstvu doplnit o nějaký termín nebo změnit ten termín. Není to asi nic proti ničemu. Já se tady poznámku, abyste to probrali teda, kde s paní Metrinou. Teď, jak říkám, že se to váže na nějaký ty ekonomický termíny. Tak, jestli k tomu není žádná paní Kalešková. Teda pan profesor mi odpustí protinávrh nebo jakési doplnění tohoto usnesení.
protože stále trvá, byť usnesení k tomu zastupitelstvo přijalo, stále trvá to, že nejsme předstihu informováni o tom, kdy se koná jednání rady města. Měli bychom být informováni o všech jednáních, které se mají konat. Neděje se tak stále. Prosím pana Rajka, předsedu kontrolního výboru a člena rady města, aby zajistil to, že budeme informováni, ale protože se tak neděje, tak žádám doplnění tohoto usnesení o dovětek, že zastupitelé budou v předstihu informováni o posledním termínu jednání rady města před zastupitelstvem. Já bych tam dal půl na všech. Prosím. Já bych tam dal možná všech jednání rady města. Není záležitý Já jsem oficiálně požádal pana tajemníka, každý bod rady města, první bod číslo jedna, termín rady města, pevně zafixováno, aby se to neměnilo, aby to tam takhle bylo. Já si myslím, že i pro vás to musí být důležitější, kdy víte, kdy se máte sejít a než se domlouváte, tak jak těm reagumentováte. Je to skutečně tak, pan tajemník, že jsem mohl požádat. Poslední hrana už teď? No, já vím, a předtím to nebudu. Takže by teda ten doplněk tady k tomu usnesení zněl, že zastupitelé budou informováni s přestihem o termínech jednání ve zemstvě. Teď jsme se domluvili s panem Rajkem, že teda o všech termínech jednání ve zemstvě. Takže je k tomu nějaká ještě diskuze, jestliže ne, tak přečtu tedy návrh usnesení doplnění o tuto větu. Zastupitelstvo města souhlasí s termíny jednání zastupitelstva města v roce 2021 následovně. 17. února, 14. dubna, 16. června, 15. září, 15. prosince, vždy od 18 hodin. Starosta města může provést změny termínu jednání zastupitelstva města v případě nečekaných událostí. Změna termínu bude vyhlášena s dostatečným časovým předstihem. Dále může starosta svolat mimořádné jednání zastupitelstva města v případě naléhavé potřeby. Vše v souladu s ustanovením zákona 128/2000 sbírky o obcích. Zastupitelé budou informováni s předstihem o všech termínech jednání rady města. Takže kde pro přijetí tohoto usnesení? 15. Že nikdo není proti a nikdo se nezdržel hlasování. Bod číslo 7, záležitost majitelů domů číslo popisné 473 odkud přilehlého pozemku. Poprosím, aby nám tento bod představil pan tajemník. Čili jedná se o objekt, který je na Letecké ulici, v podstatě pod kulturním domem. A je to obdobná privatizace, která už proběhla u objektu, který se nachází zase pod restaurací Na radosti. Tam je to důsledek takové špatné privatizace, se to mám tvrdit v minulých, hodně minulých letech, kde se vlastně zprivatizoval dům města, kde se rozprodaly jednotlivé byty. A specifika toho domu není jako bytový dům na Letecké ulici, kde jsou kole veřejné prostory, ale kde je oplocená, vyloženě oplocená zahrádka. Zahrádky jsou pronajímány za naši malou částku. A v důsledku prostě toho všeho pak se stává, že pokud ty občané i na jiný domek neprojeví zájem se ty pozemky odkoupit, tak na městě třeba zbývá povinnost začít operovat ty hroutící se ploty, které tam jsou, takže tady vítáme celkem snahu těch obyvatel, že si ty pozemky prostě odkoupí, když se to neudělalo už při té privatizaci. Tak, to bylo samozřejmě veřejné prostranství, je to jiná věc. Tady jsou to opravdu oplocené pozemky, kde město nikdy přístup nemá, jsou tam pronajaté zahrádky, či oni si rozparcelovali ty zahrádky, nové karka také využívají. Takže otvírám diskuzi k tomuto bodu. Paní Ptáčková. Rozuměla jsem tady dobře, že v současné době jsou ty pozemky pronajímány. Můžete za no za cenu zahrádek, klasickou cenu, která původně byla koruna, pak se zvedla na 2 koruny za metr čtvereční ročně. To jsou všechny zahrádky. Zase jenom jsou pronajímány zahrádky v letkách utratilosti. Zase jenom.
Pan Soufal. Musím se tam nějaký posudek kvalitní ceny nebo jiný. Tam ta cena vychází z nějaký privatizační směrnice. Takže to není Se směrnice privatizační to vychází, která asi před 10 lety byla vytvořena. Zásady privatizace se to jmenovalo. Prodávaly se podle toho i pozemky v Letkách, bytový domů a prodávají se všechny tyhle. Prodávají se třeba ty zbytkové pozemky, které jsou zase uvnitř zahrad. Je to realitní, že to se tam stají a je to nějaký zrmovalý zvolený, to je to pořád situace. Částka je zbytkové 30 let. Paní Mádová. Já se zeptám, pokud by se prodávaly dneska ty, ten dům, včetně pozemku, těm vlastníkům, těm nájemcům, to by byla taky stovka za metr, pokud by se to prodávaly? Se jako ty domy, pokud se ty domy privatizovaly, tak se neprodávaly k tomu pozemku. Že ty domy, které se privatizovaly, tak ty měly veřejné prostředky. Třeba barák 491, kde má ten park krásný, tak se to neprodává, ty pozemky. Tak toto jsou pozemky, které jsou vložně oplocené. Ale podstatně tam jsou samostatná stavební parcela nekupuje to jeden člověk. Že? Pokud by tam byl jeden majitel, je to asi trošku jinak, než když tam je několik majitelů, který kousek, každý má ten kousek. Že? Paní Kadešková. Já se jenom zeptám, tak když máte ten geometrický plán nakreslený, předpokládám, že je nějak předjednaný, že to dělení je realizovatelné. No to ten geometrický plán si udělali dohodou ty občané. Tam jsou pozemky, které se prodávají, a je tam pozemek, který se prodává společným dílem jako přístup baráku. Ale opravdu mě, jestli teda budu říkat něco, co není pravda. Vznikne geometrický plán, na základě toho geometrického plánu budou rozprodány nějaké díly, ale na to, aby to reálně bylo vloženo do katastru, to musí projít přes stavební úřad. Stavební úřad ke každému dělení pozemku musí mít závazné stanovisko a územního plánování, že to dělení je v souladu s územním plánem. To už proběhlo? Nějaký dotaz, jestli to dělení je? To neproběhlo, protože pokud si tady neodsouhlasíme, tak to nebudeme prostě dávat. Já si myslím, že to mělo být právě obráceně, že nejdřív se mělo zjistit, jestli ten geometrák je reálně zapsatelný. Proveditelní, když budeme schvalovat, protože někomu prodáváme nějaké podíly. Já se obávám, že to nemusí se nastat to, že... Kdyby ta situace nenastala, tak se ta kupní smlouva nepodepíše samozřejmě. Takže já bych teda to navrhovala, abyste prověřili, jestli ten geometrák je reálný, a to doslova. Protože proč to říkám? Protože ten pozemky, tak jak jsou rozdělený, nejsou napojení na komunikace. To je jedna z podmínek při dělení pozemku. Teda napojení na komunikaci, to jsou pozemky, které jsou napojení na prostor společný kolem domu. Proč musel být napojení na komunikaci? Ten zákon, který vyhláš, taky nerozlišuje. Tak jenom na to upozornilo, že se můžete při tom dokončování této transakce dostat do potíží. Můžeme to samozřejmě udělat, že ta smlouva se samozřejmě podepisuje, a když ten geometrák je připravený pro odeslání na katastr, takže pokud by k tomu došlo, tak asi nejdůjde. Já si myslím, že by byla samozřejmě... Katastr nejdřív pověří razítkem, že je geometrák nějakým způsobem, že jsou čísla správně a to jde. A to neověřuje to, jestli to dělení potom je v pořádku do té míry, že stavební úřad na to vydá, který potom bude na katastr, že se to opravdu promítne do té mapy. To jsou dva kroky přece. Já myslím, že my tady dojevujeme vůli, že to tím lidem chceme hledat. My bychom ty lidi také upozornit přesně tady na ten problém. A říct jim teda, ano, my jsme ochotní vám to prodat, nám to prodáme, opět podnikněte další kroky a uvidíme, jestli to vůbec bude. A nebo my tady řekneme ne, my to stejně nechceme prodat. Já si myslím, že my můžeme vykopnout ten míč, projevit tu vůli, že jim to chceme prodat a že oni můžou zahájit tu aktivitu a zjistit, jestli je to vůbec prostě realizovatelné. Jestli je to vůbec jakoby možný. Jo? My jim říkáme, můžete začít na tom pracovat, protože my vám to prodáme. Tím pádem my jsme o tom tady nemuseli hlasovat, řekneme jim, pošleme jim úřední dopis, který je vůbec.
nabídne k tomu, aby si to zjistili a na příštím zastupitelstvu ten bod můžeme už plný souvislosti jako prohlasovat. Ale ať už to dopadne jakkoliv, tak já si myslím, že by se měla upravit ta směrnice, nebo co to je, která teda 10 let nedoznala žádný změn. Já vím, že to pohodlný je podle stejného mustru, že jo, ale je třeba tyhle věci jako čas od času aktualizovat. Teď jsme přece musíme jednat s péčí dobrého hospodáře. To je pravda, ale na druhou stranu, pokud nám potom ty pozemky nekoupí, tak na nás zůstanou ty povinnosti opravovat ty ploty a zisk z těch pozemků nebude žádný. Slevy můžeme vždycky. Tak, ještě paní Ptáčková. Historicky ty ploty tam vznikly, jak už je to obecní pozemek? Pro mě je to třeba překvapení, že to je obecní pozemek oplocený. No, historicky to vzniklo, že ty domy byly dřív Městského národního výboru, ty ploty tam byly. Ty přešly z Městského národního výboru, přešly na město, včetně pozemku, včetně pozemky. A pak se zprivatizovaly ne celé baráky i z pozemky, ale zprivatizovaly se pouze byty. Takhle ani ne byty, tam se neudělal ani prohlášení vlastníka, tam se prostě prodal celý barák jednou ideální šestinu, třeba nebo osminu, nebo ne, to byla další privatní privatizace. Takže pak tam ty lidi to museli dělat sami a teďka prostě tam nějak funguje. Teď jsou tam zahrádky, které jsou stejně nějak vlastně jako rozdělené. Které jsou takhle rozdělené a my z toho máme ten minimální příjem, ale ty povinnosti zároveň se prostě starat o ty ploty, ale když ty ploty jsou třeba pod Leteckou, tak to není legrace, to jsou objevní z Jižicko, že není to nějaký ploč. Ty zahrádky, které jsou tam? Ty lidi, já bych za normální situace řekl, tak 2 koruny nebo kolik to je za metr, tohle to je 100 korun, tak to je 50x víc, no, tak jako bych se s tím uspokojil. Otázka je, co se stane v okamžiku, kdy tam proběhne nějaký dědický řízení nebo něco takové a někdo to začne prodávat ten svůj kus a prodá to za cenu, která bude několikanásobně vyšší. To samozřejmě může být několik, to když to privatizujeme byt, tak ho může potom ten byt projet daleko dráž. To se může stát. Pelešková. Já toho, co jsem říkala předtím, myslím, že tak, jak máme naformulováno to usnesení, je zbytečně detailní. I z toho důvodu, že každá nemovitost potřebuje nějakou obslužnou plochu kolem sebe. A my takhle vlastně jako nedefinujeme, že teda se rozparcelujeme ten pozemek. Myslím si, že to usnesení mohlo znít úplně mnohem jednodušeji, že když jsou nějaký spoluvlastníci toho bytového domu, kolik tam těch tu je, za 6, takže vlastně jsme mohli jako říct, to usnesení napomolovat tak, že se ten pozemek, pokud bude vůle ho prodávat, takže se prodává vlastně spoluvlastníkům toho bytového domu ČP, nevím kolik, a nemuseli jsme tam definovat dopředu prostě ty podíly. Ale proč každý z těch lidí prostě si koupí svůj pozemek? Každý prostě, kdo má tu zátku, si koupí ten pozemek, plus ještě mu prodáme jednu ideální šestinu nebo kolik těch lidí toho pozemku, který je obslužený. Kolem domů. Rozumíte, co jsem tím chtěla říct? Tak to přece na katastru musí, ten člověk bude mít svoje LVčko, že to musí být napsaný. No ale jako já musím mít usnesení, když jde na katastr, to musí korespondovat přece s tou smlouvou, vždycky to tak děláme. Nikdy jsme to nedělali nějaký průšek. Katastr pak ty věci vrací a pak 2000 korun za kolem jsou jiné, že jo. To nevím, co bychom těm vylepšili. A to prostě si o to požádali, jak bych se vám posílal tu žádost, že jo. Tam to je, tam tady je napsané. Žádostě není nějaký žádný zdůvodní, já jsem to udělal k tomu zdůvodnění a tam nic není. Ale jaký zdůvodní, kdo má co zdůvodní? Ty lidi prostě si to chtějí. Prodali jsme to vraky jiným lidem, tak oni to chtějí taky prostě koupit, když jsme to brali jiným. Pan Čertuček? Jestli tomu rozumím, tak v podstatě tam je bytový dům, alias nějaké sdružení vlastníků, prostě moja grupa. A každý z těch vlastníků tam má nějakou tu zahrádku, nebo ty zahrádky jsou částečně už prodaný úplně jiným? Ne, zahrádky jsou, žádné zahrádky neprodáváme. Ne. Každý z těch majitelů toho bytu v tom domě má pronajatou zahrádku. Má, čili je to v zákrytu majitel bytu zahrádku. Tak,
potřeba, nikdo cizí neví. Tak, jestli k tomu ještě nějaká diskuze tady k tomu bodu. Jestliže tomu tedy diskuze není, tak nechám tedy hlasovat o tom návrhu usnesení, tak jak je napsané. Že usnesení číslo 7/15/2020. Je to dlouhé čtení. Mám to číst nebo stačí, že si to každý přečetl to návrhu toho usnesení? Stačí to. Takže já to tedy nebudu číst, máte ho před sebou v tom textu a kdo je tedy pro přijetí tohoto usnesení? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kdo je proti tomu přijetí tohoto usnesení? Kdo se zdržel? Zdržel se 1, 2, 3, 4, tak to nesouhlasím. 10, 4, ještě jedno. Zdrželi se 4, ano. Napíšu si do. Kdo je někdo proti? Tak, takže ještě jednou prosím vás pro, teda bylo to 11. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Čili ještě můžu říct teda samozřejmě, že smlouva bude podepsána, ať již bude vyjasněna. Já totiž se opravdu, proč jsem se zdržela, protože nejsem přesvědčená o tom, že to dělení je takhle v pořádku. Protože ten dům, to, co chcete dělit, je jako takzvaný stavební pozemek toho domu. Vypočítává se z toho rozstavěna podle územního plánu, spotřeba zeleně a atd. A když se to rozprodá na těch jednotlivých vlastníků, kde nebudou spolu vlastnický podíly, já nemám nic proti tomu, že tam prostě každý jednotlivý ten vlastník má nějakou zahrádku. Ale problém, že nastává v okamžiku, kdy on bude soukromým vlastníkem, ale vlastně nejsou tam práva těch ostatních. Je to jedno prostě komplikované. To je ten důvod, proč prostě nemůžu proto zvednout ruku, protože se jsem přesvědčila, že tam není v pořádku. Dobře, já jsem rád, že jsme to odsouhlasili, že oni se zaplatili biometrách, že máme vůli to prodat, vůli jsme jim projevili, pokud to neprojde, bohužel jsme vlastně nepodobíš. Tak, dostáváme se k dalšímu bodu a tím dalším bodem je zpráva místostarosty o dotacích. V současné době jsou podávány dvě žádosti o dotaci. Jednou z těch žádostí o dotaci je dotace protipovodňová opatření pro město Lipčice nad Vltavou. Tato žádost o dotaci je podávána v rámci operačního programu životního prostředí. Cíl podpora preventivní protipovodňová opatření, budování a vyšetřování varovných hlásných předpovědních a výstražních systémů na lokální úrovni a digitální povodňové plány. Obsahem té žádosti je vytvoření digitálního povodňového plánu a vybudování vlastně hlásného varovného systému. Ve své podstatě se jedná o vybudování městského bezdrátového rozhlasu, který může sloužit těmto účelům. V rámci tohoto dotačního titulu je podpora způsobených výdajů ve výši 70%. A celkový rozpočet této žádosti je ve výši 4 miliony 800 tisíc. Další žádostí o dotaci, která bude podána také v nejbližších dnech, je dotace na obnovu místních komunikací. V tomto případě se jedná program Ministerstva pro místní rozvoj. Se programem podpory obnově rozvoje venkova a ten dotační titul je podpora obnovy místních komunikací. Tady vidíte, je to usnesení z rady města, jestli se nepletu, že v případě obnovy místních komunikací byl záměr požádat o dotaci na tu komunikaci u Polonie, to znamená číslo popisné 411, a na ulici Podhájem 2, kde už se to také, myslím, že minulý rok, letošní rok do investic, pak se to neprovádělo. Po konzultaci s tou zpracovatelskou firmou a nějakými interními
informacemi, jak moc bude vlastně čerpán pravděpodobně celý ten dotační titul, kolik se do toho hlásí obcí, jaké jsou tam prostředky a co lze očekávat. Jsme se nakonec rozhodli, že budeme žádat pouze o dotaci na tu obnovu komunikace u kolonie, u toho čísla popisného 411, kdy vlastně z výrazně špatného stavu se buduje tedy nová komunikace a i to bodové hodnocení tam bude výrazně lepší, než když je to třeba ještě oprava té komunikace do nájem. Ten dotační titul umožňuje, aby jsme podali zdrženou žádost na takhle dvě odlehlé lokality jako vyjádřené žádosti, nicméně po tomto hodnocení se průměry. Takže jsme si řekli, že radši budeme na jistotu. Ten rozpočet akce u kolonie je 2 060 000. S tou ulicí pod Hájem by to bylo téměř 4,5 milionu a i ta informace jako byla, že to je relativně vysoká částka, že ten projekt by to svým způsobem nevyhodnoval. Co je tady chyba, za to se omlouvám, je, že stejně tak jako u toho předchozího dotačního titulu, ta podpora takhle je, že tedy rada města schválila spolufinancování výši 20%, tak ta správná výše toho spolufinancování je 30%. To je zase ten dotační titul pokrývá vlastně jenom 70% způsobilých výdajů, těch 80% by bylo obce do 3000 obyvatel. To podání té žádosti je do pondělí 21.12. Potom by mělo trvat nějaké řádově 3 měsíce, než dojde k vyhodnocení úspěšnosti toho dotačního titulu a můžeme znát ty výsledky. U toho budování těch hlásných výstražných systémů protipovodňových, ten termín podání byl posunut až, jestli se nepletu, někdy do konce března, protože asi ještě, nebo byl to nějaký lobbying, co jsem slyšel, zase měst, které se ještě do toho chtějí zapojit, takže to bylo tady posunuto na březen, zase potom nějaké 3 měsíce, takže se můžeme dozvědět někdy v červnu, jestli ta podaná žádost by byla úspěšná. Určitě tady zazní dotaz na další dotační titul a ten se týká vlastně tedy regenerace sídlišť, už to tady zaznívalo i v loňském roce a je to záležitost, která se týká oblasti sídliště Sahara. To je dotační titul, který začneme zpracovávat někdy od ledna. Už jsme měli tento týden v pondělí první schůzku s městským architektem. V lednu začneme jednat, jak do toho zapojit už stávající projekt, který je tam vlastně udělaný na tu asfaltovou plochu u 75, jestli se nepletu. Je nějakým způsobem záměr ten projekt mírně, nebo ten záměr mírně předělat, podívat se i na to, jakým způsobem tu oblast ovlivní návrhy z dopravy studie vlivu, kterou určitě bychom do toho nějakým způsobem výsledky měli zahrnout. A samozřejmě nějakým způsobem do toho bude zapojena i veřejnost, ono je to i podmínkou toho dotačního titulu, že tam musí dojít k participaci, je na to vypracována i nějaká metodika, takže potom v nějaké první fázi oslovíme, jestli se nepletu, tak je tam 4 nebo 5 sdružení vlastníků nebo SVčka družstvo, ale potom samozřejmě to nebude jenom jednání s představitelem těch SVJček, ale bude to samozřejmě za možnost zapojení všech občanů, kteří tam žijí, aby se k tomu mohli vyjádřit. Ale to je tedy něco, jak jsem říkal, že se začne chystat od ledna, to ten dotační titul na regeneraci sídliště ještě vypisán v podzimním období, takže se budeme snažit v tom prvním pololetí připravit všechny ty podklady, aby jsme potom tu žádost mohli podat. Takže jestli máte directly bodů, nějaké připomínky a další dotazy. Ten za škola. Já si myslím, že máte. Zase, když jste myšlel, který byla kvůli v jiných případech, to byla začena. Já vám se chci jenom ubezpečit, jak jste zmiňoval ty komunikace, takže žádost se bude podávat jenom na tu komunikaci v kolonii? Ano. Tak by bylo možná dobrý to dát do toho usnesení? Určitě. No, já si nejsem jistý, jak se to tam vlastně jako přesně jmenuje. My to máme interně takhle nazvané, ale ta žádost o tu dotaci bude teda vystoličit se na dotavu obnova místních komunikací a pak tam bude specifikováno, že to je ten projekt kolonie 411.
Tohle to se byl teda jako požádán, protože zase součástí materiálu do toho dotačního titulu je, že má, musí být platné usnesení o rozhodnutí, že má být prostě má znít nějaký takový tím způsobem. Jo? Nechci, aby tam, nebo nejsem si jistý, že teď, když tam řeknu, že napíšu v vozovkách kolonie, nebo učil to 401, že to jako, že oni pak najednou řeknou, no a to jste tam takhle měli mít, to jste měli mít jinak. Jako to, jako můžeme to dát jako nějaký jako dvěj od usnesení nebo nějaká informace, čeho se to teda jako pro nás interně týká, ale byl by jsem rád, aby jsme zachovali tu definici toho usnesení tak, jak je teď napsaná, aby jsme se nedostali někam na tenký let a z nějaký formální chyby se nedostali prostě někam špatně. Tam by jenom stačilo, aby to zápise, že se tam... Škrtneme tady to podhájem. Tady tu jo, to podhájem určitě. Tady v zápise je podhájem. Ale v tom usnesení už se vůbec to nespecifikuje. Jo, jenom aby někde bylo v zápisu zastupitelstva napsaný, že se to týká jenom té lokální. Tak škrtám to podhájem. To v tom komentáře, jak to tam prostě nevím. Pan Soufal se nás. Můžeme do toho budu přijat usnesení, když se bude týkat i toho prostoru na Sahře? Pan Šík se dělí. Já ho tady nejím, to ne, ale nejpřijatý z minulosti to usnesení. To je jako bylo. Jo, to už jsme řešili někdy. Nevím, jestli dávno. Už tak se Žilkem, anebo někdy zlepšit. Jo, později bych řekl. No, tak jo. Tak jestli k tomu nejsou... Ano. Počkejte. Ty tam proběhlo, ty rozhodnula ten interdotace na ty biokontejnery, to dopadlo já. Ta dopadla špatně. To musím říct. Máte rozhodnutí, je teda rozhodnutí. Já to po té firmy takhle jako chci od něj oficiální rozhodnutí, aby se odločili. Musím říct, že ta dotace dopadla špatně chybou té firmy, která měla, nebo mělo tam být zajištění, vyjádření odboru životního prostředí o tom, že s tím záměrem vlastně souhlasí. A já jsem se jich ptal nějakých těch dlouhů, mě řekl, jo, z Černošice, a pak jsem ukázal, že to mělo být z kraje. A i když jsme teda z kraje potom ho získali, ale už bylo vlastně v rámci nějaké revize dokumentů, oni přišli, že tam teda jako vlastně tohle to chybí, a když jsme to doplnili, tak už to bylo v termínu odatovaný nějakým příslušným. Takže bylo. Určitě se tady o to budeme pokoušet dát, protože si myslím, že to je jedna z cest, jak se zbavit elegantně výrazné části bioodpadu. Vzhledem k tomu, že je to zase ta cesta se vnímání zakládání s nevádání. Zpracování žádosti a ten proces podání, jestli něco uváděl nějakou peníze té firmě, ne. Takže nevím, to třeba bude chtít vrácení. Ne, ne. To nic nám nepoštovalo. Děkuji. Ano. Sleduje město nějak dnešní titule České národní sportovní asociace, nebo jak se tam vědět, co jmenuje. Ano, ano, víme, teď řeknu v pozorkách Hniličková agentura, která teď vlastně vykupla ty nové balíče žádostí. V lednu už domluváme zkusku se Sokolem, s člověkem, který byl v minulosti úspěšný takhle v projektech, které se týkaly dotací těch velkých sportovních areálů nebo kdo, a budeme to intenzivně řešit. Ne, já jsem osobně jako skeptický, že bychom letos mohli podávat žádost do tu dotaci. Je to všecko záležitost, samozřejmě zase mít projektovou dokumentaci stavební povolení, nicméně už teďko musíme v tom přípravě tý projektu, tý haly postupovat tak, aby to bylo všecko v pořádku, protože třeba i projektová dokumentace může být uznatelnými náklady, ale zase musíte ji dále vysoutěžit, nemůžete si jenom několik dát, aby to všecko splnilo, aby jsme třeba i tyhle ty náklady do tý haly tam dokázali dostat. Zlepšilo se nám to tam, že dřív to bylo do 30 milionů, teď tam vyskočili se na 50 milionů, takže zase je to od ledna, to začínáme řešit určitě lidi. Ano, pan Čelko. Určitě si prosím jenom tady tohoto budu udělat i poznámku přímo ve jménu se starostou ohledně té obnovy toho hraňového výště, kdy to tady padlo, ať to nezapadne. No, to tady, no, to tady někde napsané. Takže ještě si to tady tak. Tak, takže jestli k tomu není nějaká další diskuze, tak přečtu usnesení, o kterém budeme hlasovat.
Zastupitelstvo města schvaluje podání žádosti o dotaci na akci. Za prvé, protipovodňová opatření pro město Lipčice nad Vltavou s programem operační program životní prostředí 143, budování a rozšíření velkých vlastních předpovědních a výstražných systémů na lokální úrovni, digitální povodňové plány. Dále schvaluje spolufinancování výdajů projektů v minimální výši 30% ze způsobných výdajů a financování nespůsobných výdajů projektů. Za druhé, město Lipčice akci město Lipčice nad Vltavou obnova místních komunikací z programu Ministerstva pro místní rozvoj z podprogramu Podpora obnovy a rozvoje venkova z dotačního titulu 117D8210A Podpora obnovy místních komunikací. Dále schvaluje spolufinancování výdajů projektu v minimální výši 30% ze způsobných výdajů a financování nespůsobných výdajů projektu. Kde pro přijetí tohoto usnesení máme, že 15, takže nikdo není proti a nikdo se nezdržel hlasování. Nyní zase po pauze poprosím Zuzku, aby se udělala dalšího bodu, a to tím je zpráva finančního výboru. Dneska naposledy. Já velmi velice stručná. Finanční výbor vás pravidelně informuje o svých zprávě a námi. Jako vždycky koncem roku máme poměrně napilno. V poslední dobu jsme to měli odměněné složení, na místo pana Odlanka nastoupil pan Kořínek. Stejně jako v předchozích letech jsme teď v závěru roku provedli kontrolu hospodaření ještě na těch procesy u všech našich tří škol, nebyly shledány žádné potíže. Chtěla bych vás informovat o tom, že probíhá externí audit hospodaření v základní škole za období 2017 až červen 2020 a zpráva závěrečná by měla být předložena do 15. ledna 2021. Na závěr snad, že bych jenom chtěla poděkovat všem členům finančního výboru, paní Suchorové, panu Soubalovi, panu Rábelovi a panu Hořínkovi za čas a nemalý čas, musím říct, že finanční výbor skutečně takové intenzivní a za poctivou práci, kterou v letošním roce s panem městu věnovali. Takže otvírám diskuzi k tomuto bodu. Jestli není žádná diskuze, tak budeme hlasovat o přijetí usnesení číslo 19/15. Jako vydrží. Odskočil si na věce. Já bych chtěl poděkovat finančnímu výboru, že projednal naše návrhy k rozpočtu, které v zásadě byly v rámci přijatého usnesení přijaty. Čímž je aspoň částečně vypořádané naše připomínky. Děkuji. Děkujeme. Vlastně jsem si tady udělala poznámku, že sice pracovává dotace za volby. Za ty volby krajský a senátní, to byl jaký důvod? Prosím tě, to je, to se vrací pokaždé, jsou to nějaké nenávrh nebo nějaké neuplatitelné náklady, například za občerstvení nebo teďka aktuálně na vybudování takových těch ochranných opatření, které povědou ty plexiskla a tady ty záležitosti. Je to se jedná částka, než to, co se vlastně vybudovalo. Ano, ne, to, co se úplně týče oproti akce. Tak, pana Kosíka máme zpátky, takže můžeme přistoupit k hlasování o usnesení zprávy finančního výboru, takže usnesení číslo 9/15 zní: Zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu finančního výboru ze dne 7. prosince 2020. Kde pro přijetí tohoto usnesení má všech 15, nikdo tady není proti a nikdo se nezdržel. Nyní poprosím pane Vejko, aby nám představil náplň bodu číslo 10, a to je zpráva kontrolního výboru. Tak já ho zdravím ještě jednou taky. Kontrolní výbor tentokrát na bodu jednání, nebo na programu jednání vlastně dva body. A to je kontrola usnesení zastupitelstva města a kontrola usnesení města. Nenašli jsme nic, nějaké porušení nebo nějaký nedostatek. Já bych si uvykal věci na diskuzi. Podklady dostáváte čas a rovněž na vás na kolizí. Chtěl bych poděkovat všem
výboru. Pan Šebel. Já jsem prosím v rámci kontrolního výboru a avizoval, že bych se tomu rád připomněl, bylo to na porušení pravidel při zadávání vytvoření a právě komunální starostou. A to především v tom důvodu, že jak pan předseda Rejko se vyjádřil, tak bych místo ještě ta diskuze měla být otevřena. Ideálně, aby byl bych rád, nemůžu k tomu samozřejmě mluvit, aby pan Rejko sdělil to, co sdělil na kontrolním výboru této věci, aby se ta věc řádně uzavřela. Já jsem řekl, že tam byly nějaké nedostatky v rámci vysvětlení těch částek, které jsme si řekli, a určitě budu požádám pana starostu, aby nám to vysvětlil a ještě jednou nějakým způsobem celou záležitost uzavřel. Ale to znění je trochu jiné, a tady nebudu samozřejmě poradit to, co jsem spíše slyšel chtěl, jestli to možná pan starosta má něco. Tak, já jsem se s tou záležitostí zabýval. Prvé, když jsem tady po nějaký času vyhodnul, jsem něco řekl, pak jsme se sešli, já jsem kolegovi Rejchlovi ty částky upřesnil, konstatovali jsme, že ty částky sedí a u dalších nevím. Dokonce jsem nabídl, že bych na ten kontrolní výbor přišel, bych to tam jaksi sám prezentoval. Bylo mi řečeno, že to není dopotřeby, že si s tím vystačíte, takže jsem předal. A jestli máte zájem ještě něco dopřesňovat, klidně můžeme. Mě věci pošlo spíš o tu část týkající se toho, jestli ty pravidla byly splněny nebo nesplněny. Byly splněny tím, že vlastně ta argumentace, která nebyla splněna, že pravidla byla splněna tím, že byly přesně řečeny a splněny rady. Bohužel byly poznamená. Stále si myslím to, a zastupitelstvu, jestli toto lze pokládat za naplnění těchto pravidel či nikoliv. Vidím, že se v tomhle nic nezměnilo, takže asi váš postoj to trvá považovat to za splněné. Nechám to na rozhodnutí kontrolního výboru, zkoumejte. Tak, pan Šenfeld. Já myslím, že se čím dál tím víc zvýrazně práce nebo úvod existence kontrolního výboru, protože podle mého soudu se tady čím dál víc projevují tendence pohybovat se, když ne za hranou zákona, tak na samý hraně zákona, a to teda zcela jistě demokratickým principům řízení obce nepodpovídá. Podle mého soudu smáznout tuto věc tím, že se řekne, že se vlastně to smázne ex post, je velmi špatně, tím se ta věc nevyřešila, tím se nevyřešil ta podstata té věci. Podstata té věci je, že to neproběhlo podle regulí. A to, že se to dále řeší mimo regule, to je jako ex post, tak je velmi špatně a udivuje mě, že si to pan starosta neuvědomí. Tak já děkuji za ten komentář. Ještě něco v diskuzi nad zprávou teda kontrolního výboru. Jestli tomu tak není, tak přečtu usnesení, o kterém budeme hlasovat. To usnesení číslo 10/15. Zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu kontrolního výboru ze dne 30. listopadu 2020. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Tak jestli se neměli 15. Nikdo není proti a nikdo se nedržel hlasování. My jsme se dostali k poslednímu bodu tohoto zastupitelstva, bod číslo 11. Různé, takže otvírám diskuzi k tomuto bodu. Pan Jiří Sokol, prosím. Děkuji. Já bych poslal do zápisu, že ministerstvo vnitra konstatovalo, že při průběh minulého zastupitelstva byl v rozporu s zákonem a aby to bylo důrazným pozorněno, aby se to vyhodnotilo. Můžu si k tomu dovolit tento názor? Já jsem si dovolil. Dobře, této citaci mi dovolte říct toto. Tady proběhlo zastupitelstvo města, které někdo spokojil. Nahlásil tuto skutečnost na ministerstvo vnitra a právní odbor ministerstva vnitra vydal nezávazný právní názor,
který vás vede k tomu, že se tady porušují zákony. Jo. To bylo tomu prvnímu zastupitelstvu. Druhé zastupitelstvo pod tímto, jako pod tou psychózou, že se tady porušuje zákon, řeklo druhé zastupitelstvo a k tomu je další právní názor. Já si myslím, že o tom, jestli je něco zákonné nebo nezákonné, nech to rozhodne soud. Ale nebudeme, nebo já za sebe bych osobně nedával nějakou konstataci ve smyslu toho, co jste řekl vy, a to je zase druhá to. Já jsem jenom citoval z toho, co řekl ministerstvo vnitra, to jsem říkal, já to nebudu porušit. To řekl právní odbor ministerstva vnitra s dovětkem, že se jedná o nezávazný právní názor. Protože odbor ministerstva vnitra není soud. Jo. To je skupina úředníků, který vydávají nezávazný právní názor. Takže tam už se napíše, že když to bylo důrazně podobněno, tak žádné důrazné odpovědní může razit. Já neříkám, že ten příslušný odbor něco takového nekonstatoval. Ale já vám říkám, že my jsme v tom jednání zastupitelstva zákon neporušili. A jestli to někdo chce rozhodnout, tak ať to rozhodne. Vítku. Já ho zastoupím, klidně ho musím. Výborně, Vítku. A to je přesně to, o čem jsem před chvílí mluvil. Pohybuje se buď za hranou nebo na hraně, všechno se opisá, všechno se nějakým způsobem vysvětlí, tak aby to... Dovolte mi otázku. To sdělení, které je dostat vnitra, kde se k tomu normální občan může dostat? Je to někde na webu, na lidském webu? Není. Takže máme jedinou možnost dát to do různého jako na zastupitelstvu. Jakou jste si z toho udělali, co jste si z toho udělali za poučení? Já nemluvím o tom, že byste se měli omluvit nám za to, že jste nám neumožnili mluvit. Já taky od té doby tady budu mluvit, kdykoliv si vzpomenu, protože vy jste mi zamezili mluvení, kdykoliv vy jste si vzpomenuli. A to je ten výsledek. Já už to považuji za směšný, to, co říkáte, ale protože to fakt nemá cenu. Podívejte se, vy si vezmete nějaký dokument, dokonce odsoudíte někoho, prohlásíte ho, že je vinen. Na základě jakýho dokumentu? Na základě čeho? A to je pro mě nějaký směr, já bych si říkal. Já jenom cituju ministerstvo vnitra, jestli teda prohlásíte. Ale v těchto receptech... My jsme si to prostorovali v ruce. Ale já nerozporuju, že to, co jste si tady přitom pělatů dohodli, že to platí. To tam psalo to ministerstvo. Ale ten začátek, kdy jste vy se k nám zachovali neslušně, to ten začátek tady pořád je a nikdy to z vás nikdo nesejme. A všechny vaše řeči o morálce, o lžích a o těchto věcí jsou zbytečný, protože předvádíte něco, co je neomluvitelný. Pan Šedl, já s tom nemám takový pocit v tom směru, že vůbec necítíte ani potřebu se nám nějak tohle mluvit. Přesně. Je tady zastupováno určitou část české populace. A náš hlas by měl být slyšet. To, že nám ten hlas byl uzmu, je velmi špatné. My jsme apelovali na to, abyste se nám alespoň omluvili, aby jsme tu záležitost tímto, řeknu, gentlemanský vyřešili, abyste toto neudělali. A opak slova pana starosty vlastně napádají k tomu, aby se tady někdo soudil, což není v zájmu města. Mohli jsme tuto záležitost vyřešit naprosto klidu, gentlemansky, s určitou pokorou v rámci toho zastupitelstva a vůči sobě. A toto mě nedokážete vůbec připustit. A to mě osobně velmi mrzí. U jednotlivců extra, zvlášť, který jsem očekával, že nějakou zpětnou vazbu poskytnou. Tečka. Vy na to máte svůj názor, já na to mám odlišný názor. Víte, to je zastupitelstvo, z jakého důvodu proběhlo, jak bylo. Je projednávalo se tam úplně ty samé body, které byly na tom prvním zastupitelstvu. Šlo o to, aby jsme tedy měli jistotu, že to zastupitelstvo, ta usnesení budou platná. Ukázalo se, že už to první zastupitelstvo, ta usnesení byla platná. Neviděl jsem skutečně důvod, o čem bychom tam vlastně mluvili. Co se stalo za ten měsíc s tím jednotlivým bodům,
které se tak zásadním způsobem změnily. Kdyby to bylo něco, co se nikdy neprojednávalo, my jsme řekli, že to nebude žádná diskuze, tak chápu vaše plné rozhořčení. To, že to byla formalita, aby jsme zopakovali hlasování a měli jistotu, že teda ta usnesení budou platná, já nevím. Já se necítím nějak provinile, že bych se měl stydět za to, jak jsme to udělali. První, mohli jsme si celý to všechno tohleto odpustit, kdyby bývalo to první zastupitelstvo, bylo to 13. zastupitelstvo, to bylo, a místo ano se řeklo slibuji, byla tam chyba, i kdyby to úplně se tohleto stalo, mohli jsme být mnohem na tom jednodušší. Mohli jsme to mít jednodušší, kdyby jsme nespěchali s koupí auta, které potřebujeme do útřiku města a čekali jsme 2 měsíce na vyjádření ministerstva vnitra, které by nám řeklo, že ty usnesení byla platná a bohužel tohle to usnesení, kdyby přišlo 2 dny předtím, nebo o 2 dny dříve, než vám přišlo vašemu spolku, kde jste dostali tu informaci z ministerstva vnitra, že už to 13. zastupitelstvo bylo platné, ale bohužel to vyjádření z toho ministerstva přišlo až jenom zastupitelství, tak jsme si tohle mohli také ušetřit. Prosím. Já s vámi nemohu souhlasit v vašem odůvodnění, proč jste se na tom 14. zastupitelstvu zachovali tak, jak jste se zachovali. Ono totiž není podstatné, že ty body jsme projednávali znovu, ty též. Je podstatné to, že byla zrušena rozprava. Vy si myslíte, že je oprávněně, protože už jsme ty body projednali, ale vy jste prostě porušili základní princip, že ke každému bodu na veřejném jednání zastupitelstva má být každý zvolený zastupitel oprávněný se k němu vyjádřit. A vůbec není podstatný, to ten zákon nikde nepíše, jestli ty body už byly projednaný nebo nebyly. Prostě tenhle ten krok byste nikdy neměli udělat. A to, že ho teďka obhajujete, jenom rejtete do toho hnoje, který jste na tom 14. zastupitelstvu vykydli ven a teď to budete obhajovat. Opravdu vy byste měli přiznat. A neříkejte mi, že to prostě tak nevnímáte, jenom to prostě nechcete veřejně přiznat. Že prostě to byla chyba, že jste to udělat neměli. Domnívám se, že je tady několik z vás, kteří už na tom jednání zastupitelstva pochybovali, jestli to byl správný krok. A teď to budete obhajovat. Prostě nebylo to správně. Každý se může mýlit, ale prostě je určitou výškou člověka, že dokáže svoji chybu přiznat a ne jí obhajovat. Pan Soufále, víte, pro mě by možná ještě důležitější bylo, kdybychom se toho nějakým způsobem poučili a přestali asi dělat to tím škuntávě, ale jsem to dneska zopakoval znovu. Vy jste prostě k jednou hodě udělal to takým způsobem, aby se nemuselo hlasovat 6x. Ušetřil jste 6 mandátů rukou, nic víc jste neušetřil a způsobil jste další problémy k tomuhletu zastupitelstvu. Je to úplně stejný princip a postup, který jste aplikovali na 14. zasedání zastupitelstva. Vymysleli jste pintu, aplikovali jste ji a ta pinta byla na hraně, možná spíš za hranou platního zákona. Dneska to bylo to samé. Žádné poučení z toho, co se stalo na 14. zastupitelstvu, žádné poučení o tom, že prostě jsou tady nějaké práva zastupitelů o tom, jak se s ním má jednat a co všechno můžou a nemůžou. Váš názor, děkuji, paní Káčková. Já se ještě teda taky vrátím k tomu 14. a 13. zastupitelstvu, pane tajemníku, jestli mi to vysvětlit, já jsem se dohledala usnesení ohledně architektonické soutěže, že byste řekli, že na 13. zastupitelstvu nebylo přijato usnesení, které schvaluje architektonickou soutěž. A když mám to usnesení přečtu, tak jsou to usnesení zcela totožná a právě tam přibyla jedna douška v 14. Zní to usnesení, že zastupitelstvo města schvaluje zadání a soutěžní podmínky architektonické soutěže při jednom projekti se narodilo. Ale ta samá věta je v usnesení ze zastupitelstva číslo 14, že zastupitelstvo schvaluje zadání a soutěžní podmínky architektonické soutěže při jednom, s tím, že tam přibyla douška dle verze zaslané zastupitelstvu města 20. října 2020. To znamená, že máme k jedné architektonické soutěži dvě platná usnesení. Myslím si, že to 14. automaticky ruší do 13. Tak já musím tomu říct, že jsem rozhodně tady neřekl, že na 13. zastupitelství nebylo tak, že do dneské soutěží přijato žádné usnesení. Neřekl jsi, že nebyla vyhlášená ta soutěž. No
No, nebo podle toho třeba opravdu nevím. Řekl jsem to když tak já, a já jsem řekl, že na základě 13. zastupitelstva nebyla vyhlášena architektonická soutěž. A to je pravda. A na základě 14. teda také nebyla. Byla. Podle materiálu 29. října. Tak si nastudujte ty rozdíly v tom materiálu. No, jaká je tam rozdíl? Jak zeptejte se paní Padešku, kdo to ví, tady bude se rozdíl. Kdyby to bylo, jak jste říkal. Vy jste byla na jednání poroty, jestli se nepletu, a tam vznikl ten podklad pro ten materiál 20.10. Takže ale to znamená, jestli mě můžete potvrdit, kdyby se 14. zastupitelstvo nekonalo, kdyby, jak jste řekl, přišlo toho rozhodnutí ministerstva obrany dříve, abyste nemuseli vyhlašovat 14. zastupitelstvo, tím pádem bychom ze 13. zastupitelstva neměli schválené konání občanské soutěže. Tak já jsem to tady znám. Jak to, že 13. schválilo, co říkáte, že nebylo vyhlášená ta soutěž? Nebyla vyhlášená podle zadání, které bylo odhlasované za 13. zastupitelstvo. Byla vyhlášena nakonec podle jiného zadání, které se odhlasovalo na 14. Tak to všechno, Pavel. Prosím, jděte se mnou krok za krokem. To, co bylo schváleno z strany soutěže na 13. zastupitelstvu a posléze na to 14. jsou ty materiály zcela identické. Nejsou ty materiály zcela identické. Tak. V tom případě, vy jste nám sebrali možnost se vyjadřovat k této situaci. Ty ani nevíš, jestli jsi identický nebo nebyli, protože jsi to ani nikdy nenaslouchal. Ale není to. O čem bys chtěl diskutovat? Ale teď se mě tady ptáš, teda jestli byl identický tak, nebo nebyli. Tak čem se tak řekni, v čem se lišil. Ale nevíš to. Tak se zásadně nikdy jsi to ani nenaslouchal. Tak se zbylil a my jsme o tom měli debatu, my jsme se připravovali na to, měli jsme o tom debatu, řekli jsme si, kdo bude o čem vystupovat a tak dále a tak dále. A vy jste nám tu možnost sebrali. Jestli já něco vím nebo nevím, Vítku, to je zcela irrelevantní. A už se dostáváš do velmi osobní úlohy, protože už máš bahno pod nohama. Protože to, co zastáváš, je neobhajitelné. Já tě teď vezmu ti to slovo a dám mu Jiřímu Socharovi. To je mi podobný. Já myslím, že jste všichni inteligentní lidi, takže mě opravdu bude vantát jako hrozný jistý, že nemáte elementární úsluh k nějakému demokratickému procesu. Nemáte jí, je to škoda, jistě. Nicméně já bych se zeptal pana starosty, asi možná kolegů, protože v Rudřice s tím městem starostou, listopadový politický program, se píše, že byly činěny pokusy o vytvoření nějaké formy spolupráce s opozicí. Nikdy ale žádný dvojná nedošlo, radní koalice byla docela každý bod jednání zastupitelstva tvrdě vybojila. A z tohoto důvodu byl uložen kolegů i zajímavý projekt o regionalizace náplavci. Vy jste hlasovali proti, tak tady jsem jako vypořil podle vašeho zadání, co jste po mně chtěli, a tak jste hlasovali proti, tak jenom jestli můžete trošku rozebrat proč. Ne. Takže pan starosta chce? Ne, nechce, dobře. Mně to připadá jako pořádný výkon. Řekni, definuj ten dotaz, řekni, co chceš, abych ti odpovědět. Proč chcete revitalizovat nápad? Prostě tady neřekli, že proč nechcete revitalizovat nápad? Nic takového tady nezaznělo. Nezaznělo. No ale proč píšete, že to není kvůli mě, nebo kvůli tady kolegům, když to je kvost? A není to pravda? Já to chci. Ty tady každý teda sportu dělal, teda respektive tělofečnou školy, a to vám vás samozřejmě čísla. Tak proč kdo já píšete něco, co je úplně jinak? Tak, máme tady další nějaký vlastně bodu. Do bodu různé. Jestli tady není žádná připomínka do bodu různé, ještě pan zastupitel Doušal, prosím, pan jste veřejnosti pan Milčí. Chtěl bych se vrátit podnu, kdy se tady mluvilo o těch energií a v nové důvěrové řízení na dodavatel. Upozorňuji na to, že bod, že vybereme některé dodavatele, v momentu, jak bude vyhlásit nové důvěrové řízení, jak nás sejme úvoz. Ale tvrdě, ale kompromisně a na první pokus. To je za prvé. Za druhý,
všechny ty smlouvy, které jsou v současné, mají nějakou dobíhací dobu, tam žili i 5 let, takže to je úplně mimo nás, co tady sedíme. Takže o tom, jestli chcete ušetřit energii, je stejný blábol, který se tady baví poslední 10 minut. Jenom upozorňuji, že je to naprosto stejný. Děkuji. Tak, pan Menší. Děkuji vám za váš názor. Dobře, pan Menší. Já bych měl jeden návrh, jeden otázky. Ten návrh, jestli se bude teda v příštím roce nějak více investovat do dětských křišť, protože jestli pokoupil velmi se větší revitalizace křiště na sídlišti. Jestli byl to možný, než se vybere finální návrh, zejména jestli to bude vybírat zase pan Čerma, který, řekněme si to čistě, nemá cit pro tuto záležitost. Jestli by nebylo možné třeba udělat několik návrhů a ty nechat posoudit ty nejdůležitější lidi, znamená ty rodiče a ty, kteří ty můžete používat. Aby si vybrali sami, co třeba chtějí, a ne, aby se jim to zase zhora vybralo do toho, co nevím, jak vybírá. Já si tuhle poznámku napíšu, případně se tady to. A určitě povedeme na patrnosti. Ještě nějaký dotaz. Na Českém rozhlase se psalo o hledně parkování před školou, že kapacita je dostatečná za hodníkem. Už v současné době, kdy stejně ještě dost lidí nedává ještě školky kvůli covidu, tak ráno to parkoviště začíná kolabovat. Já bych chtěl jmenovitě poděkovat panu Kosíkovi, který nám nezabírá místo za hodníkem a dál parkovává před školou přímo. Takže tam je více místa, ale stejně toho místa je tam málo. A je to se jenom proto, že někdo parkuje kolmo a někdo podélně. Tak děkuji. Na to, tuhle záležitost už jsme řešili, pruhy tam vzniknou v létě, až budou na jaře, až budou příznivější klimatické podmínky v současné době. Už se to tady v těch teplotách moc malovat nedá, takže tam nejpozději na jaře, jak to bude možné, se oteplo taky třeba v průběhu zimy, tam vznikne tato organizace pomocí těch pruhů, stejně tak to vznikne i na parkovišti na staré škole, protože prostě i to bylo doporučení od pana Vyrašky, který nám zpracoval tu opravu klidu, že prostě nakreslení těch chvívků nebo těch parkovacích stání prostě jako pomůže to zorganizovat, pomůže to zkapacitnit, lidi to mají rádi, protože to jsou prostě jasně napsané tam pravidla. Mně se nelíbí, že tam na tom parkoviště tam mám přivázaný nějaký příběh za auto, který tam nekonečně dlouho, takže si myslím, že by stálo i za to, aby se tam usadila značka, že tam můžete parkovat maximálně, já nevím, hodinu, dvě nebo něco takového, aby jsme to tam zkapacitnili. Celá záležitost parkování u školky je krajně nešťastná, bohužel prostě z práva komunikace Středočeského kraje nám tam nakreslila plnou čáru, po kterou nikdo nestál. Ta tam prostě přivíkla, my to skvěle nějakým způsobem řešíme, snažíme se od ní získat informace, jako proč to tam dali, jestli můžou dát pryč, ale je to relativně složitý. Nevím, šuška na poličících, jakože že město tam poslalo policajty, aby tam začalo dávat rodičům pokuty, je lež jako věž, prostě vůbec jsme na tom neměli zájem a byla to iniciativa prostě policie, která najednou si jako řekla, že to tam se tou školkou začalo řešit. To je to všem tam. Já už jsem starý a mám ten hard disk trošku méně kapacitní, takže některé věci nevnímám, ale já mám pocit, že tady před časem proběhlo něco, jako byla analýza dopravy v Kolínu, je to pravda? Ano. Jsou z ní nějaké výstupy, když teda musím říct, že co jsem tak koukal, když jsem ještě vnímal, tak ta analýza začínala v 9 hodin, nebo tak nějak univážný. Takže vlastně nezachycovala eventuálně tu situaci. Analýza bude začátkem příštího roku zveřejněná, takže si určitě budeš moc prostudovat a vidět všechny ty popis metodiky, jak ta metodika byla udělána. Pan Šepl? Já bych vám potom to chtěl udělat, pan Vajkovi, který zabezpečil, protože už je to nahrání na sdílení. Už je to. A Petrovi to přepočilo. Tak. Jo, jako, nemyslím, že by to mělo být jenom na sdílení diskupce, nebo s vámi, kde by se reálně měli na to město. Jo, o tom se, takže nebyl se o tom, jako, mluvím aby to celá veřejnost se k tomu dostala. Výborně. Já bych jenom chtěl, co spolu jsem se mnou zaznamenal, že v té šobrkulici dvě lampy z veřejného osvětlení nefungují, tak prosím. Takže ideálně, když to pošlete přes mobilní
dostal třeba jako vášku, tak je to úplně ideální. Dobře, jo, můžeme, on tady mi to zapíše, to je na to spadoučení. Tak, jestli nejsou žádné další připomínky, budou různé, tak... Já bych jenom zvolila na to, co říkala Honza k těm dětským hřištím, protože když to řekla, tak se mi vybavila situace, kdy jsem byla na počátku přípravy oranžového hřiště, protože i x lety zpátky, kdy jsme získali peníze od ČESO na to, aby se oranžové hřiště udělalo. Byla jsem přesně v té fázi, kdy firma T. Antoš nám předložila jakýsi návrh, a protože jsem věděla, že jsou schopni dělat velmi zajímavá hřiště, tak jsem se s tím prvotním návrhem nespokojila. A oslovila jsem pana Antoše s tím, že přece dělají jako náhradní hřiště. A oni opravdu byli ochotni to předělat. A ten návrh udělali do té podoby, která je teďka. Dneska už tam není ta plachta, která byla na to lodí a je to trošku takový jako očesaný. Ale přimlouvám se opravdu za to, co říkal Honza, prostě nenechme se uspokojit nějakými jednoduchými prvky, prostě trvejme na to, že chceme něco originálního, něco jiného, ne to, co prostě je v každém městě. Děkuji, pan Šerfer. Já k tomu, co říkal Petra, protože v tu dobu moje žena dělala na úřadě a dokonce jsme během našich dovolení v jižní Francii a ve Španělsku jsme objížděli různá česká hřiště a potřebovali jsme právě tyhle ty nápady tak, aby to, co tady vznikne, bylo trošku originální. Já bych ještě někde ty fotky možná našel. Tak děkuji za příspěvek. Pan Šepel ještě chtěl něco podotknout? Já jsem jenom chtěl to shrnout tak, že je důležitý zapojit ty uživatele do toho řešení. Pak to prostě bude i pro vás lepší prezentace toho výsledku, kde ty lidi budou nahrávat. Máme to pozdravit. Takže jestli nejsou další příspěvky do bodu různé, tak já ukončuji jednání tohoto zastupitelstva. Všem vám děkuji za čas strávený tento rozhodnutí pro obec. Přeji vám hodné prožití zbytku adventu a samozřejmě krásné vánoční svátky. Tak, děkuji taky a poprosím návrhovou komisi.